Zdarec, vítejte zpátky u Stellaris. Narazuji tam, kde jsem včera skončil. Pořád ještě zbývá jedna ošklivá genocidní říše a pak už se jenom musím připravovat na ty konečné krize a hlavně na tuto superkrizi, která přijde. Až by měla by přijít až někdy v midgame, někdy v endgameu po tom, co porazíme tu invazi nějakou. Jestli přijdou pretorini, anbideni nebo ty třetí a contingency, tak přijdou až potom. Navíc ta krize by neměla být tak silná, ačkoliv jsem jí dal silnější, aby to bylo trochu těžší. Nicméně, pro začátek, abych byl jakože úplně transparentní. Zapnu tady s kolegům, oni mají low, tak. Hi, dal jsem jim teda bonusy vysoký, protože já už mám teďka tu produkci fakt gigantickou. A let it turn to more options. Jinak za chvíli, až začne, za 30 let, až začne endgame, tak budou mít 150% bonus k rychlosti výzkumu. Tady tohle je všechno zapnutý, takže to zatím nechám. A ještě se mrknu na ten poslední, SC3. AI Boost Challenging Scaling, to je ono, tady nic dalšího není, gigastruktury tam nic není, katalogizace hvězd taky ne. Jo, ještě tady by tady měl být někde nějaký NSC2 Configuration Menu. A AI už má 70% bonus, takže teďka mají třeba 300% bonus, možná i vyšší. Možná 400% bonus na produkci. Možná jsem to neměl dělat, možná jsem jim měl dát jenom střední produkci, střední bonus z toho ACOT modu. Ale to tolik nevadí. Nicméně, mám tady teda, moje flotila tady je. No, moje flotilu teda převelím sem, protože zatím žádný nebezpečí nehrozí, tady to udrží když tak ta stanice. A já teda se pomalu připravím na vyhlášení války tady Barkalit Trong, to je, ono jich bylo 5 těch genocidních říší v této galaxii. Jednu zničili hned na začátku. Jednu zničila hned na začátku jiná genocidní říše. Druhou jsem zničil já a moji kolegové ze severu. A třetí právě jsem zničil opět já. A tady ta další genocidní říše, což je docela prdel. Nicméně tahle genocidní říše je docela v prdeli. Protože jim mě tak nějak okupují všechno tady ty všechno jim okupuje tady padlá říše. Keepers of Knowledge, oni se na ně asi pokusili zaútočit. Takže jim, až tam odvalím svoje flotily, tak těm genocidní pazdechtů vyhlásím válku. A půjdeme na ně, no. Mám tady teda, mám tady několik battlecruiserů. Tady ta flotila je celkem velká. Super Carrier Class Carrier a Titan. Potřeboval bych tam mít i dreadnouty a pošlu tam tuhle flotilu teda. Jakmile se vylepší, cože proč se to nedělá už? Teprve preparing for upgrades. Ona možná, teď tam těch slotů přístavních mám plno. A nemůžu tady mít třeba dry dock. Titan Assembly Yards, Entertainment TV není je zbytečný. Někdy by tady mělo být možný ještě postavit suchý dock, dry dock, ale já nevím, jestli ho mám vůbec vyzkoumaný, možný, že ne. Není to doufám buglí, ta to vylepšování, že ne? Research complete. Tohleto taky nemůžu zatím stavit, protože nemám dostatečnou kapacitu. Budu muset najít nějaký způsob, jak si zvednout kapacitu těch megastruktur. Ještě tam jsou nějaký perky a nějaký výzkumy snad to ještě zvednou. Recyklační planetární komplex, výborně. Improved Strike Cruiser, ale já Strike Cruiser využívat nebudu, mě stačí, když nepřátelé ustoupí. Hlavně když ustoupí, tak nemůžu bojovat až do konce a já je hlavně ničím, jedním dvěma výstřelem a to ani ustupovat nestihnou. Nicméně, mohl bych konečně vynajít trošku lepší flak kanony, protože furt jsem s těma začátečníma, jak to vypadá tady. Tady ty lodi se vylepšují. Tyhle jsou teda super carriery a titáni. Tahle flotila je dost silná na to, aby porazila všechno, co tenhle Barkalit Trong má, takže je sem pošlu. A pak jim jenom vyhlásím válku. Mám tady svoje... Tyhle, já jsem s těma všema svýma armádama někde přistál, ne? Tady je jedna. Kandaury, co tam dělají? To jsou ty, co se bránili, jasně. To jsou ty, co se bránili před těma sentinelama. Mám tady flotilu, která to zvládne bezproblémově. Jen se mrknu, protože ono je tady dost planet a taky trošku problém. Borci z genocid s hive-minded populací. Tak je není možný integrovat do vaší populace a oni prostě umřou po chvíli, po nějaký době. Já jsem se vydal na cestu mimo jiný toho biologického povznesení. Takže teoreticky bych měl být schopnej je asimilovat, že jo? No já uvidím ještě. Takže barka lidé to jsou. Já se mrknu, jestli tam mám nějaký možnosti ohledně nich.
těch druhů už je tam tolik, že trvá dlouho, než se nahrajou. Mimochodem, mě hra řekla, že těch Eternianů je několik kvintilionů, ale přitom jejich populací je 250. Tam ty čísla trošku přetápli, co? Jinak jsou psionický, plodný, robustní a erudovaní. No a ty budou nebezpeční, až se probudí. Tak, barkalit. Tak jo, oni jsou teda hive-minded, no, not affected by happiness. Nemůžu, já jim nemůžu dát asimilaci. Hive-minded pádem cannot develop psionic powers. Species must... Počkat. Jo, už to chápu, ono to je, oni ty módy nejdou dohromady. Já je nemůžu asimilovat, protože u mě asimilace se bere okamžitě jako psionika. A abych jim mohl dát Hive Dissociation, tak musí být asimilovaný. Jo. Takže bohužel je musím zabít, no. Můžu jim dát vůbec čistku? No oni prostě umřou, že jo? Oni umřou, nemůžou přežít. Takže tam prostě budou ty populace klesat a klesat, dokud nepoklesnou na nulu. Co pak? Ježiš, proč mi rušíte dohodu? Disloyální, neloyální? Jo, já už to chápu. Oni mají teďka vyšší, musím jim dát ty bonusy nižší, protože jinak by mi to úplně rozbilo celou moji diplomaci, protože jo, už teďka mám s nima, už jsou teďka mnohem silnější ekonomicky. Takže já to ještě upravím. Ejkot. Dám jim jenom ten střední, moderet. Tak. Hotovo. Budou furt? Já jsem totiž jejich... Furt jsou overwhelming. Ono je možný, že oni zrušej ten, to, že jsou můj protektorát, jo. I když jsou furt slabší flotilově, ale mají silnější ekonomiku. Budu muset ještě sehnat nějaký technologie na posílení ekonomiky. Tady ještě archeologie. Jo, to je ten rubricator. Já získám ten rubricator, ten bude dobrý. Ale teď si nepamatuju, když ho aktivuju, tak mi přidá malý artefakty. Ale nepamatuju si, co dělá jinak. Tak. Ano, asteroidový manufaktorium to nechci. Já budu mít ten galaktický obchodák, který jsem poměrně nemoudře aktivoval. Myšleno, že jsem ho začal vylepšovat. Protože jsem potřeboval ty sloty na jiný budovy. Teda na jiný super... Pardon, na jiný superstruktury, tak mi zatím vylepším dreadnouty. Tak, tady skoro přestanu mít problém se stabilitou. Proč vynaliznu? Doslova nevím, jak jsme se do dneska obešli. Ale my jsme neměli zákon a pořádek vynalezený, my jsme prostě žili v bídě a bez zločinu. Ještě se mrknu, co bych tady mohl postavit za obraný budovy. Oni už tady... Jo, sem budu pak muset stavit ty Ultimate Citadel. Jak to bylo? Ultimate Citadel Matrix, nebo tak něco. Studium syntetické formy života. Megastructure build speed rychlejší, improved nano assemblers, to je monthly consumer goods. Jo, to jsou edikty, ale ty trvají jenom určitou dobu. Nanity! Jo, super, nanity můžu začít vyrábět, tak to se hodí. Jo, super, budu moc používat ty nanitový počítače na svých lodích. Protože ty jsou fakt super, ty dávají spoustu bonusů. Chcete ambasádu? Jo, proč ne? Ale je vám jasný, že i když se ode mě odtrhnete a třeba mi vyhlásíte válku, tak se ode mě nemáte šanci, jo, nade mnou. Dobrý, už jsou jenom superior a zase jim můžu dát tu migrační dohodu. Přijměte dohodu, nebo zaplatíte. Máte dvě možnosti, buď to můžete do mý jeho impéria, nebo buď to můžete do mý říše emigrovat z vlastní vůle, nebo se stanete její součástí. Jak se já se přijídle trochu zakuckal, tak teďka ještě občas to na mě vyjíždí. Kde je tohle? Jo, ten L-cluster vlastně musím ještě opevnit. Tady není žádná obchodní hodnota, což je fajn. No nic, možná, že teďka už je budu moct vyhlásit za svoje rivaly. Tyhle ty Barkalitronk, ty vole, ale... Tady říše, to je 480 tisíc říše, tady borců se, ty vole, oni ale jedou dost brutálně. Oni mi to tady zaberou. Musím toho dostat co nejvíc, oni pak ale asi odletěj, jo, oni je nechaj. Oni je chtějí asi jenom ponížit, nebo tak něco. Tak
archeologie. Prostě kopejte dál, já vím, co se stane. Já jsem prošel tím portálem, který si císař Kacentarziků vytvořil na Flusionu. A dostal jsem si opět na Flusion, akorát příští verzi vesmíru. Tak jsem letěl na zemi a ovládl jí. Jak silná je tato astrobáze? 300k dobrý, tak to se... Meatball. Je název, ty vole. Tak, rivalita, přátelé, a končíte. Stop sowing discord. Jo, já jim můžu doslova vyhlásit válku, jenom aby při mě přestali otravovat. A oni teďka získali ty relikvie. Ale ten, kdo je porazí, tak je získá. Tady napadlá říže Zedras řítí jejich... Už se možná vzdali? Ne, oni se nemůžou vzdát. Ale jak to, ale ta válka očividně není úplná. Není genocidní. Jo, ten drop point N tady možná bude... Ježiš, to je ta Enigmatic Phonon... Počkat, co je tohle? To je to co? Masivní vesmírná loď, která má v sobě několik vlastních megastruktur. Používají Phonon Core, aby procestovali mezi galaxiemi. Jo, Phonon Core, to je něco z toho Delts, to je něco z toho... Něco z toho módu. Ale teda ty... Protivle, ta produkuje obrovský množství věcí. Já tam schválně pošlu vedle svoji vědeckou loď. Hej, skočte tam normálně. Jestli se teda s nima dostanu do kontaktu, že jo? Temnohmotový odpalovače. Poškození štítů, planetární štíty, hmotový def... Já nevím, jestli vyzkoumat tu Dysonovu sféru, protože to je na strašně dlouho, ale až budu mít málo energie. Pokročilý štítový kapacitory. Jo, já už mám ty s těma krystalova, takže tohle nepotřebuju. Tak zatím si zvýšim poškození proti štítům. Construction complete. Tak jdeme na to. Tohle flotila je docela silná, co má za lodě? Strike Cruiser, Battleship. Obrtazen, prezident nebo kultistická loutka. Víra ve vědu a pokrok byla vždy centrálním tenetem Terranské federace. Proto byla naše společnost velice šokována, když bylo zjištěno, že notoricky známý a extrémně tajnůstkářský vládce jednoho kultu, Kerry's Considerable. Jo, má slušný vliv nad prezidentem Obrthaznem. Všechno to začalo, když tento takzvaný guru, Qian Hu, stal obětí hackovacího útoku. Hackři vypustili na veřejnost tucty velice tajných vládních dokumentů, včetně návrhu důležitého proslovu prezident, který měl prezident mít. Tisk potom samozřejmě okamžitě skočil a další vyšetřování toho, jak přesně Qian Hu získal přístup k těmto dokumentům, ukázal velice nečekané výsledky. Prezident si nechává od Qian Hua celé roky radit. To je ženská. A dost na ní spoléhá, co se týče rad o domácích věcech. Prakticky všechny Obrtaznovy proslovy museli projít skrze její spirituální kompas. Něco, co lidi docela naštvalo, protože kult má podle všeho mnoho nechutných praktik. Protesty, které požadují, aby prezident odstoupil a byl postaven před soud, probíhají v Terranské federaci. Asociace sjednocených vědců je přitom nejhlasitější. Nicméně Rada pro spirituální filozofii začala, jo, to je taky ženská, aha, já je nerozeznám, ale je to ženská, prezidentka. Jí začala podporovat a děkuji jí za to, že bere v úvahu i spiritualistické názory. Co máme dělat? Spiritualismus je pravdou, je čas přijmout Boha. Ne, nebudu přijímat spiritualismus, to by mi úplně dojebalo mojí produkci vědy.
jsem závislý na fanatickém materialismu. Qianhu je prostě má blízká přítelkyně, nic víc. Rezignace. Pápa. Tak. Hej, jak to, že nekandiduju já? To není fair. Tak, můžu rozhodnout. Pop growth speed plus 5%, plus 10%, super, super. Tohleto, Filipe Durant, to je from the ranks. Jo, jasně, že byl, že velel, nechápu. To je jedno. Ale agenda nová generace je fakt suprová. A psionika, ta dává vyšší vliv a reformátor měsíční jednota, tak to myslím, že se rozhodnu. že to beru takhle. Ale bohužel je mu 111 let, takže bůh ví, jak dlouho tady bude s námi ještě. No jo, co se dá dělat? Igvini, tak běž ty, dobře. Igvini, to jsou jména, které se ani nedají vyslovit. Už začínám chápat, proč je tolik lidí xenofobních v tomhle vesmíru. Standardizovaný vzory, já udělám teda... Determinant Propensity Directives, to vůbec nechápu, co znamená. A je tady popis. Jo, čau Tanate a Gandhi. Vně odpěvů v přírodě musí inženýři neustále prozkoumávat oblast mimo proverbial, já nevím, mimo příslovečnou kostku, myslím mimo kostku, nebo jak to je. Nechápu to, co je tohle, nechápu, co to znamená, ale to je jedno, důležitý je, že to zvýší výstup vědy. A my jdeme, mimochodem, spiritualismus sice odmítáme, ale běžně prostě žádáme o pomoc nadpřirozený bytosti ze Shroudu. Tak. Díváme se na naší galaxii z velké výšky. Hostile fleet detected. Jo. Ze vzdálenosti, která musí být tisíce světelných let. Bez varování nás psionický proud vrhne dolů. Směrem k hvězdám na neuvěřitelnou rychlostí. Do regionu, kterému patří jedna z padlých říší. Jo, oni jsou pojmenovaný jako tečka, ty spiritualisti. Hvězdy kolem nás víří, po té planety, dokud se náš pohled konečně neusadí na Torquelském městě. Do měst, do nebe tam sahají neuvěřitelné věže, kterým pomáhá antigravitační technologie, která je celé generace za tou naší. Prout nás nakonec dotáhne do jedné z těchto věží, skrze další a další zdi, dokud se nedostaneme do velké místnosti na schůze, nebo něčeho podobného. Jsou v ní dva Torquelové, který se pohodlně vznášejí v zirograf židlích nebo křeslech, zatímco spolu konverzují jemnými hlasy. Nejsou si vědomi naší přítomnosti. Pokuste se vstoupit do jejich mysli a najít tajemství. Prosím tě, jak se jmenuje ten mod, který může stavit víc budov? Dnes jsem pomluvil Stellaris, dím se, že se to nejede. Musíš je seřadit jinak, jo? Ale bohužel teďka ne... Jako, jestli si dá instaloval všechny ty módy, tak by to mělo jít, ale... Hele, zkus ten mod navíc budov dát o trochu níž, jo? O trošku dál v tom řetězci. V tom seznamu těch módů a pořadí, ve kterém se nahrávají. Něco ho možná přepisuje. Hele, musíš ty módy mít seřazený stejně jako já, pak ti to bude fungovat, jo? Torquelové jsou zcela jistě nějakými představiteli a jednají o záležitostech státu. Pomalu ale jistě se náš pohled obaluje, zatímco se mimozemský jazyk pomalu mění do slov, které pro nás mají nějaký význam. Ale najednou mimozemšťané stichnou a přestanou se hýbat. Cítíš to? Ano. Někdo nás pozoruje. Jo, jejich očima prohledají místnost, dokud najednou nehledí přímo na nás. Mě to stejně ty mody označují červeným trojúhelníkem, přesto vrátak nejde, že prý tam něco chybí. Mně taky, jeden mod byl asi vymazaný. Ale teď je to jeden z těch kompatibilních modů, teď hraju bez něj a funguje to taky. Zajímavé. Psionická sonda. A vypadá to, že lidská. Rychle zapni transplanární štít. V tu chvíli naše vize okamžitě skončí. Tak, budou nasraný na mě, pořádně. Research complete. Hej, oni mají... Ty vole, oni už mají i Titány a Dreadnouty. No, 190 000, ta je docela silná, ale...
Kdy tuhle flotilu sehnali? Jakože jim ji nezničili. Fotonická hmota. Generální hyperlink. Možná bych mohl některé hyperlinky přerušit. Já zkusím některé hyperlinky přerušit a nechat... Jo. Rozhodně zrušit tuhletu, protože to nemůžu bránit. A pak asi zrušit tuhletu, aby to museli tahat přes ten bažinotův svět. No tak tuhle 190-kovou flotilu musím porazit pak. Počkat, ale tohle jsou ty slabý flotily. Bacha, musíte se sjednotit v jednom... Sejděte se v jednom systému, nechcete, aby si vás hezky rozebrali. Lidé, nemyslete si, že váš odporný pokus narušit mysli našich vůdců zůstal nepovšimnut. Za to budete čelit následkům. Ale můžeme to vysvětlit. Spaceport under attack. Proč mi mají rádi, ale počkat, co, kdo útočí? Jo, oni mi vlastně útočí na tuhletu. Já jsem nevylepšil tu stanici, to se mi moc nepovedlo. Ale měl bych se ještě ubránit. Já tam postavím jednu další golanku. To jsem trošku podcenil, jo. Znávám. Co je tohle za loď? Jak kdy se tady vzal tenhle carrier, o tom nevím. Jo, ten ustoupil z boje. Spaceport lost. Ty vole, teď má dvojnásobnou sílu než oni. No ty vole, to ani omylem. Takže 130 tisícová flotila. Obnovený titán, jo, to by mělo zatím stačit. Skok! Skočte tam a zachraňte to. Jo, ta stanice asi nedokáže sejmout. A to, jak vysokou má sílu, se jí teda moc nedaří. Než tam skočej. Snad, jo, dobrý, oni tu stanici hned zase... Ty vole, tě zničili pár salvama! Obsaďte tu stanici, než se opraví. A už tady mám tady docela velkou obchodní hodnotu. Tak, co dalšího? Dodělám tu prosperitu teda. Construction complete. Jo, to zruší všechny ty vylepšení hlavně. Mimochodem, já už mám ty ceny tak nízký, že mi za to platěj. Zastavení těch stanic. Je, já jsem ale ztratil ty slitiny, které jsem do toho investoval, co? No nic, tak prostě letíme. A ta 300 tisícová flotila by to měla zvládnout. Ale uklik jsem se. Ale jak ty populace týhle říše zdechnou, tak to je dobrý. Aspoň to poběží trochu rychlejc. Tak, a teď musím někam postavit ty nanitový nanite foundry. Nanite orbital prendlet, to nechci, budeme je stavit na zemi. Nanoassemblery víc, jo, amenities usage, to asi není potřeba, amenities nespotřebovávám. A budu moct teda všem lodím dát ty nanitový počítače, až se to začne trošku vyrábět. To nanitový torpédo, to je dobrý docela, ale pak jsou nějaký nanitový kanóny a ty stojí za prd. Co dalšího, idylická architektura. Já mám takový pocit, že na edenizaci potřebuju právě idylickou architekturu. A ten edenizaci potřebuji k terraformaci těch světů, který nemají, nejsou jako kandidát na terraformaci. Tak, tady je dost, tak jsem jednu nanitovou slévárnu dám. Tady je taky lidí dost. Ono jich za stolik potřeba není, protože ty počítače za stolik nestojí. Tady mimochodem vyrábím ekoakrologii, to bude pěkný, až to bude hotový. Prostě přírodní, ale přírodní umělej svět. Ty vole, ta stanice teda vyrábí dlouho spoustu energie, ještě furt se to dá vylepšit. Tak. Nanit Foundry. Ještě jednu sem. Počkat, ale z čeho se vyrábí? Myslím, že ze slitin.
Jo, vyrábí se to ze slitin a z konzumního zboží. Já už můžu totiž můžu stavět ty hyper, ty megaforges, ty nad, ty co jsou u neutronové hvězdy. Ale ještě chci vynajít tu ten Nidaveller, tu Nidavellerskou. Před zdroj energie předků. Po celé roky naši věci bojovali se snahou zjistit přesný zdroj energie, která narušuje gravitaci tak předvídatelně, že by se dala použít pro napájení lodí předků a jejich pěkných budov. Naši věci navrhují ambiciozní, ale velice odvážnou misi. Můžeme poslat vědeckou loď do... Můžeme poslat vědeckou loď do jednoho z jejich hlavních měst a sledovat je to a tajně to sledovat. Jakákoliv nová zjištění tohoto energetického zdroje nám můžou zrychlit náš progres, náš pokrok. A tím nás dostat daleko před naše rivaly. Náš výzkumný tým bude provádět svůj výzkum v rádiovém tichu a budou si dávat pozor, aby je nezachytili jejich patroly. Pokud ale budou odhaleni, může to mít vážné následky. We will do no such thing. Mně nevadí, když naseruje. Ne. Odhalíme to sami, tu temnou hmotu. Jo, my můžeme udělat ten prototyp vlastně, že jo. Research complete. Já jsem na to sice kliknul předtím, ale nějak se to neaktivovalo, protože že už je tady trošku prodleva. Tak, co sem dát? Antihmotový trysky. Ty jsou docela OP už. Ale aspoň ty lodě budou krásně rychlí. Tak, výborně. Tady je to teda dokončený. Teď sem. Tady máme ještě nějaký zro. Ok, flotila vyhlazena. Super. Musíme se tady sejít. Tady mají ještě pár dalších flotil. Musím to tady prostě všechno zajistit, jo. Proč neútočíte? Zaútočte ještě na tu jejich transportní loď. Kde vlastně je? Dobrý, už je pryč. Dobře, tak tohle tu flotilu teda pošlo na takovou okružní jízdu. Takovou krasou jízdu, jak husiti, když vyráželi na rejsy. Mimochodem, od té doby je slovo race, jako raze. Něco, když něco nějakým brutálním způsobem vypálíte, zničíte a vykradete. Civic furt aktivovat nemůžu. Tak dobrý, megastruktury mi budou dávat víc a víc slitin za tyhle ty upgrady. To je 2500, že jo? Jo, 2500. Počkat, ale oni si je tady furt okupujou. Barclaytron Ingrid Independent, to nechápu, co to tady blbne. A kde je ta moje... Tady někde byla ta loď, ten... Jo, drop point. Dá se s nima nějak komunikovat vůbec? Jo, oni tady mají hranice, Fanon Corps. Můžu je kontaktovat? Můžu. Máme pro vás zboží, pokud vy máte kredity. Jo, to jsou nějaký intergalaktický žoldáci. Potřebujeme vaše zakázkové služby. Fleets, armies. Jo, takhle, můžu získat jejich armádu. Vůdce, jo? Fine as a good general, scientist. Za to platím docela dost a... Jo, já si můžu rovnou vzít někoho, kdo má úroveň 10. That is all. Jo, to jsou prostě žoldáci. A ty jsou ještě... Tohle má doslova 49 milionů. Ne, tež... Dobrý, to je 4 miliony 900 tisíc, už jsem se lekl. Ale 9 milionů, ta jejich hlavní jednotka. No, tak na ty si musím dát majzla. Snad nebudou taky agresivní v budoucnu. Možná, až se objeví krize, tak si řeknou, že musí zničit galaxii, aby se zachránili, nebo tak něco. Construction complete. Ježiš, ona tam vždycky hned skočí nějaká... Musím se vrátit. Jak jsou silný ty jejich stanice? 48, to není moc.
Já potřebuji, aby se k ním nemohli vrátit, že jo? No, vlastně ne, tady tato flotila není zas tak silná. A tahle stanice... Partly occupied. Počkat, co? Jo, tohle vlastně už mám, takže ta stanice normálně funguje. Ale je tady hodně přístavů, takže si flotilu můžu nechat vylepšit. Dobrý, slitinový závody. O tuhle planetu nesmím přijít, to je cena. Potřebuji tam jenom pořádný zbraně, už tam snad budou. Protože jsem tady dal jenom samý přístavy. Lidé, ceníme si vaši existenci a proto se jdeme se rozhodli vám dát malý dar. Jo, ten kód. Proč mi furt dávají ty kódy, já je nechci. Víš, mi to nic nedalo. Počkat, co jsem to vynašel? Ten, jo, Paradise Dome, tak snad tam bude brzo Edenization. Hele, Galaktické sociální centrum. Jo, a myslím, že ten výzkum na ty úplně ultimátní genetické úpravy, ten bude právě někdy nějaká vzácná technologie, že to není v žádném Ascension perku. Tak, hyperlinkový generátory pak možná využiju, ale prozatím se teda potřebuju zajistit industriální kolektory temné hmoty. A zatím udělám třeba tenhle ten mikrovýzkum, který je zbytečný, protože Na co jsou hullpointy těmhletěm stanicím? Ships upgraded. Ty vole, tak ty teda skončili hodně rychle. Ježiš, ty jsou vymazávaný, že ani nestíhají vstoupit. Ty vole, absolutní ztráty, já je fakticky likviduju pár ranama. Vylepšený jsou a mají... Ty vole, vylepšil jsem je, mají 166. Prototyp dokončen. Naši věci vám na... S radostí hlásí, že po mnoha letech výzkumu byl dokončen funkční prototyp temnohmotového generátoru. Tento úžasný úspěch lidské vědecké komunity vejde do historie jako jeden z největších průlomů technologie naší civilizace. Ty vole, aha, jo takhle, já už to chápu. To je v podstatě nový způsob, jak získat, jenom nový způsob, jak získat temnou hmotu, nebo její využití, aniž byste museli bojovat s tou padlou říší. Dobrý, tak máme temnou hmotu a předpokládám, že teď už budu moc aktivovat ten ascendancy perk. Ten jako, že se s ní země stane probuzená říše. Miráž systém, gravitonový zbraně, já bych spíš temnohmotový deflektory. Já si nejsem jistý, jestli temnohmotový deflektory jsou lepší než ty psionický, ale mám takový pocit, že psionický deflektory jsou fakt nejsilnější ze všech. Tato flotila má 200 000, na ty to bude chtít zaútočit společně. Ale vese, ty si tady takhle krásně sedíš, vyrábíš elektřinu. Tak vyrábej i pár nanitů, ne? Orbital power plant, tady. Construction complete. Research complete. Výborně, zase rychlejší výzkum. A mimochodem, výzkum má furt trojnásobnej. Záhadný palác, Enigmatic Palace. Imperium musí být znovu zrozeno. Ty vole, tak toho je High Overlord, Higher Lord, Delta Enforcer. Tuhle budovu neznám, ta je nová. Ale co to je? A odemkl mi to nějaký další, administrativní cesta. Já bych potřeboval spíš to, co mi dá ty dodatečný i vyslance. Enigmatic Superior Constructs. Jo, že vylepšíme hlavní město. Jo, to je, že využíváme tu temnou hmotu, to je z toho módu od těch Secrets Beyond the Gates, určitě. Tak to bych to měl vyzkoumat, že jo? Tady bych mezi tím mohl vyrobit pár bitevních křižníků. Ty nebudou trvat tak dlouho, naštěstí. Construction complete. A začnu teda tady s tou planetou. Tam budu moc dobře bránit, aby tam nezaletěla zase ta jejich flotila. Dobrý, nulový ztráty.
Jo, tady rozhodně musím dát důkladnou obranu. Strategic Advanced i Reinforced Defense. Co děje tady? 18 tisíc? Jo, to jde. Ježiš, ty taky byly vymazáni z existence, ani nemrkli. Ale tady je zro, super. Já mám moc energie, jo. No tak to koupím slitiny nějaký. Budu potřebovat i ten Kugelblitz, abych měl fakticky co má skoro nekonečno skladovacího prostoru. Tak, co budeme, o čem budeme hlasovat? Můžu něco navrhnout jako nouzový? Nemůžu. Můžu jenom něco vetovat. Denounces, já nechci, aby jsme měli sankce. Pau. Tak, zavetovat to můžu, ale až za 10, za 1800 dní. Oni si to berou, koukám zpátky od té padlý říše. Ty, oni mají takový, těch malý flotily mi to vždycky seberou pak. Ježiš, vy v knihovně prastarých se šíří nějaká nemoc. Vy chcete... Jste xenofilní, libertariánský, industrialistický. Budiš, beru. Mám dobrou náladu dneska. Tyhle planety se budou blbě bránit, protože tam nebudu mít obyvatele a ty už moc nevyrostou v téhle fázi hry. Slibný důstojník. Je to admirál, ale ne. Je to prostě, ať zůstane na té lodi jako kapitán, teď to je úplně jedno. Tak, to je... Jo, tohleto kryje z druhé strany tu padlou říši. No, před tím asi musím chránit přece jenom. Co tady bylo nějaký... Počkat, oni mají nějakou gamma laser. Počkat, ale to už všechno mám, tyhle věci. Nechápu, proč mi to ta hra nabízí. Tenhle systém můžu nechat, když tam to loď padne, když tam pak padnou, tak to nevadí. Ale musím zachytit tenhle systém, aby mi nemohli zabít moje vojáky. Hele, oni tady mají megastrukturu, to je roztomilý. Stellar Particle Accelerator, moje megastruktura nyní. Tyhle, chudák ten jeden křižník. Hele, já nechci nic říkat, ale bylo by jako hezký, kdybyste jim dali šanci se vzdát aspoň. Tady už nejsou žádný armády, tato planeta je nová. A to je nějaká unikátní. No dobrý, tak bude moje. Oni začnou bohužel, myslím, oni jako přesunou se tam nějaký moji vlastní lidi, ale tyhle ty borci budou umírat. Tam ty hmotový trysky, já se hned mrknu, jestli je můžu Delta Machine Assembly. Jo, to je všechno ta technologie z té temné hmoty. Nanoproducer. Co to produkuje? Employing Hardlight Technology allows the building of permanent machine units. Jo, jasně, že vyrábí roboty z tvrdého světla, pevného světla. Cool. Temnohmotové trysky. To tam pak dám. Ale já mám, ale bohužel, jak mám těch víc módů, tak je možný, že ty antihmotový jsou lepší. Řeknu se, jestli se to automaticky vylepšilo. Bitevní lotě nemá. Carriery taky nemá. Mám tady? Tak. Musím to tam dát manuálně, že jo. Dreadnouty taky nemá. Weaver se objevují na druhé straně. Titány bude mít. Ostatní lodě asi nepotřebujou. A flagship je samozřejmě musí získat taky. Myslím, mám ještě jednu třídu. Jo, obranné platformy, centrální strategická obrana. Jo, to je v podstatě Heavy Planetary Batteries. To je na ten Maginotův svět. To necháme, jak je asi. To je dobrý. Ještě tomu dám ale radši... Jo, musím tomu dát samozřejmě Crystal Infused Shield Capacitors. Já bych se soustředil fakticky spíš na obranu, než na útok. Protože útok bude... Útok je k něčemu, když vás zničej. A dám sem teda pár cyklonických štítů. 1100, psionický mají 1400. Prostě, aby se to rychleji zdobíjelo.
Tekton, řekněme, já to nemůžu vymazat, dokud je to aktivní. A i moje asteroidová artilerie je třídy Tektonik. Předpokládám, že to zase nebudu moc uložit. To má výzbroj Tekton Ast. Tam dám ještě pár gigakanónů teda. A jinak to asi stačí. A dobrý večer, doktore Geeku, no nazdár, tebe jsem dlouho neviděl, jak se vede. Já už jsem tady v roce 2372, nepřišel si na stream, tyjo, od roku 2021, což je, no, tyhle, 151 let si nepřišel, tyjo, to je dlouho. Jo, ještě ty kettle brewery vlastně musí být rychlejší. Samozřejmě ho nemůžu vylepšit. Seru na toho, ty kettle brewery stejně využívat nebudu už. Co fajn, hodně práce, jsem nemocný, takže čas, že by covid, nebo něco horšího. Anomální zóna, ježiš, tady neplatí gravitace. Tak, jak to funguje? Jo, undesirables, a já bohužel nemůžu nechat, no. Je mi to líto, já bych chtěl, jo, my je zabijíme, aha. Ne, jenom chřipka, no dobře. Chuť ičich mám, hele, já jsem taky měl chuť ičich. Ale nemohl jsem nic cítit, protože mi všechno smrdělo. To bylo ještě horší, než kdybych necítil vůbec. Já tohle nemůžu odstranit, když mám to biologický. Hele, je mi to líto, že je nemůžu odpojit, ale bohužel psionika. Je to prostě psionika. Psionika se kryje s tím biologickým povznesením a kvůli tomu to nejde. Delta senzory. Ty vole, tracking plus 20 a senzorový dosah 5 a 10. Ježíš, tak to je hustý. Tajemná laboratoř, ta produkuje teda obrovský věci. Optimalizovaný temnohmotový reaktor, temnohmotová energetická síť. Ale grid synchronizer, ty produkují spoustu energie. To budu asi moc udělat dodatečně. Ty vole, já nebudu se ani potřebovat tu Dysonovu sféru. To chápu. No nic, tak tady je to dobitý, můžeme dobít další planetu. Jo, ale já ty systémy musím obsadit. Ano, to jsou vlastně dobrý tyhle ty blbý flotily, to je pohoda. Tak jo. Tohle má 160 tisíc. Potřebuju to tady ubránit. Ježiš, tady tohle má nějaký pár golanek, ještě sem dám. Oni by se nemuseli ubránit, kdyby přišla ta velká flotila. Že jo, musím to obsadit, jinak by ve chvíli, kdyby ta říše byla zničená, ty systémy prostě padly, prostě by tam nic nebylo. Já bych to musel manuálně všechno obsazovat. Už jsou tady. A už tam nejsou, ty vole. Třeba tenhle svět se bude bránit trochu líp. Construction complete. Já tady dokončím Prosperitu. Vyšší stabilita, víc pracovních, víc surovin z prací. No! Jo. Musel no! Jako tady začal střílet. No! Proč to takhle nejde vždycky? Dokonce z každého něco dropnulo, super. Tak jako omluva za špatnou docházku, jde. Ok, díky za 250 korun, to jsou 2 koruny za ten za jeden rok, to jde. Jsem se lekla. Já už musím popřemýšlet, že tenhle ten alert změním, protože jak nehraju XCOM, tak se leknu, ty vole. Ale dobrý, díky. Tak co teďka ale vylepšit? Stát se krizí, já se krizí stát nechci. Jo, můžu se stát povznesenou říší, no.
Pursuit of the Past. Recalls more details from the Precursor Databank. Já nemám Jo, Precursor Databanka je vlastně to, co teďka zkoumám. No nic, já se musím pustit do nějakého toho perku, co mi dá ty bonusy na armádu. Exekutivní zápal by se taky celkem hodil. Stavitel národů, jo, stavitel národů by byl dobrý. Tajemství vesmíru 15 zácných technologií. Já si nepamatuju, co tohle je za technologie, ale... Já se musím řeknout, tady jsou nějaký, který právě ještě mít nemůžu. Gigastrukturní konstrukty potřebuju, jo, Gigasteel Stellar Computing, Singularity Harvesting, to budu všechno potřebovat. Ale do té doby, sválečný stroj. Doufám, že uctíváš Oráje. No jasně, Orájové jsou to jediný. Já mám sice fanatický materialismus a nucený státní ateismus, což je blbý, protože náboženská svoboda je 5% štěstí ke štěstí zadarmo. Ale zase jsem měl ty prekurzory z Rony, takže jsem hnedka ze začátku odhalil psionickou teorii a mohl jsem teda udělat tu transcendenci. Takže doslova sice náboženská víra je podle nás sice jenom pověrčivá blbost, ale zároveň doslova využíváme nadpřirozené schopnosti. Trošku pokrytectví a trošku protimluvy, ale budiš. Oni totiž materialisti normálně mají psionickou technologii bloklou. Nemůže se jim náhodně objevit, musí sehnat někoho, musí sehnat vědce s expertízou na psioniku, získat od někoho jiného, buď to přes dobytí nebo migrační dohodu, psionickou populaci, anebo právě ty zrony. Imperiální ambice. Thought in the circuits and the evolution, xenocompatibilita. Někde tady je něco, co dává prostě bonusy na armádu. Tady to, Great Bulwark, Builder of Nation, anebo Art of War. Jsem dlouho nehrál Stellaris, že jsem zapomněl, co ty názvy znamenají. Tak si to stáhni, ale já na YouTube mám i seznam těch módů, který teďka hraju. Jo? Tak aspoň některý by si měl z nich stáhnout, ty jsou superový. Já si udělám někdy v budoucnu video o tom, který módy na Stellaris jsou podle mě naprosto nezbytný. Jo, tohle je, že nás nemá nikdo rád, aby jsme mohli se všema válčit. Tohle by asi šlo. The Grand Campaign. Ne, to je blbost. Tohle je blbost, abych měl 20% vyšší údržbu všech pracovních míst. Ne. Sorry, to je jenom fakticky, když furt dobýváte. Jo, to bys měl koupit ty DLCčka, to je pravda. Váleční behemoti, stříc utopy, projekt Akrologie, ne. Zahradní světy, ale tam... nižší produkce slitin, to právě nepotřebuji. Technologická dokonalost, to je na ty opakovatelné technologie. Tak buď to stavitele národů, nebo tajemství vesmíru. No. A nebo ten executive vigor. Co mám za edikty? Fleet Supremacy, víc rychle... ne, to ne, to je blbý. Industrial Subsidy, zatím nepotřebuju. Tak já si aktivuju... Já aktivuju ty tajemství vesmíru, ať si můžu objevovat ty speciální technologie. Hele, astrobáze. Tadle je teda obrana, titánská baterie, extra baterie. Hop, a ještě jedna. To je teda na slitiny, no budiš. Mám moc vlivu, musím ještě koupit nějaký edikt. Dočasný ekonomický militarismus, to asi ne. Je víc jednoty štěstí a dobrý, oslava národního svátku. Proč ne? Penízky sice na to jsou, ale není na to koupit a zahrát si Stellaris. Ale to se nevyplatí kupovat, když to je za plnou cenu, když to by se skoro nedoplatil. To nebyla moje flotila.
Enemy planet secured. Potřebuju tu flotilu. Musíte tam letět a zachránit to. Ty oni než tam doletěj. Dobře, já tam skočím. Protože tady odsaď už asi nic nehrozí. Jak jako nedostatek energie? Oni tu stanici zase obsadili, ta stanice je nějaká slabá. Odletěli? Nebo co? Bože, neříkejte, že tu flotilu vyhladili. Jo, ta flotila zdrhla. Ale přišel jsem opět bitevních křižníků. To je smolíček. Hele, tady ještě jedna planeta, já jsem to neobsadil celý zase. Tenhle systém je teda jenom částečně okupovaný. Ne, když už je můj, takže je úplně moje. Takže ještě musím obsadit tuhle planetu. A teda obsadit, zničit tady ty flotily a dostat se až dolů. 106 tisíc, jo? Dobře, jdeme sem. A zkusíme je chytit tady, no. Construction complete. A já teda ještě dobiju jednu tuhle planetu, tohle pokuj. Tahle vůbec není rozminutá. Kde to sem? Zemnius. Jo, to by kdyby přišli ze strany. Protože tady těch spojů s tou mojí říší moc není už jinak. A víc obraných stanic koukám nemám. Teda obraných modulů, takhle budov. Ježiš, já jsem nepotvrdil tyhle vykopávky. Už to mohlo být hotový, more. Říkat, proč ta stanice... Jo, střílí, ona... Jo, už je zničila, dobrý. Tady už to za chvíli bude vyčištěný. Tady... Proč ještě nevystartovali? Ty mi neříkejte, že je tato planeta bugnutá, teď tady normálně můžou, ne? No orders. Jo, ono se to jenom ještě neaktivovalo. Bez šance. Construction complete. Enemy planet secured. Tak, hotovo, další svět je můj. Máme tu land appropriated, ale doslova tady jsou jenom populace, které za chvíli padnou, že jo? Možná se tam budu muset někoho manuálně přemístit. Stále se mi strašně chví nějaké technologie, tady bych mohl změnit vězdu na černou díru, která má kolem sebe hodně obydlených nepřátelských planet a nechceš je odbývat. No tak jako, ty vole, nic takovýho by tam přece nedávali, teď to je úplný nesmysl, jako to je přepálený, nemyslíš? Ničit celý hvězdný systémy, to by prostě bylo jako, to by byla power fantazie prostě. Fantazie o moci. Už jsem takhle jednou dohrál Stellaris. Jo, že jsem zničil celou galaxii. Nižší cena za upgrady. Výborně, standardizovaný vzory carrierů. Nic jiného tady stejně není, takže to dám. Dobývejte. Jsem udělal s lodí tříd Titan, myslím, že to je Titan. Ne, je to Star Eater. Jo. Je to speciální třída lodí, která se dá získat jenom tak, že se prohlásíš za tu krizi. Mě mi to zase dobili zpátky? Tato flotila se s tím poradí, takže žádný problém. Tak, co tady? Co potřebuju? Potřebuju žrádlo, ale
tím zatím problémy, ale bohužel to nemůžu vyrábět takhle na stanicích. Můžu tam postavit jenom jedno hydroponické zařízení. Některé světy se dají vylepšit. Čeho je nedostatek? Jo, je nestabilita. Kurva, ten svět je zničený. Já to musím, aha, jak tam všichni umřeli, tak a mě se tam neobjevily moje vlastní populace, tak to musím kolonizovat opět. Strukturní poškození, okamžitě to opravte, nechceme tady mít nějaký problémy, že by se to třeba odpálilo. Tady nepotřebuju stanici, to můžete dát. Can't downgrade starbase is engaged in combat. Teď už boj skončil, ne? A co je tohle za budovy? Jo, synaptický uzly, to se mě netýká. Já ty planety budu muset normálně znovu obsadit. Vezdále je to střídat lidi a máš... Je to třída lidí a máš jen technologie stejně jako jen nakřížník a nové lodě. Teď v původním... Počkej, úplně v původním Stellaris titáni vůbec nebyly, to je v jednom z těch větších DLCček. Titány v původní hře měly jenom ty padlý říše. Ježiš, to se všechno vylepšilo najednou, já to teďka musím zase naklikávat, jo. Tak dvě a nějaký stačí dílo střelecký baterie. A musím tady odstranit tohle. No nic, tak tam nám ještě hezky jednu řadu těch Space Foundry, aby to bylo takhle krásně zadělaný celý. Poslední datadisk, jo, mám. To není datadisk, to je spíš takový mikro DLC. Tak, tyhle ty astrobáze jsou teda vylepšený na maximum. Budou snad toho produkovat dost. Protože už nevím, co mám, mám v tom zmatek. Ale už když jsem hrál posledně, jak jsem jako technologii a ne propadlou říši. Tak to si asi měl nějaký z těch, datadisků, myslím, že Apocalypse má titány. Enemy planet secure. Tak, budu jí muset zase obsadit. Si přečti, když tak... popis těch DLCček, tam to je napsaný. Ale koloniální loď, haha, bez šance, nepřežijete. Research complete. Nový vývoj. Jo, někdo další získal. Tyhle další říše získávají temnou hmotu. Novel Light Synchronization Technique, to jsou ty nový. Jo, to jsou ty vzácné technologie. Translokační pohon. Jo, využívá temnou hmotu. No, tak to asi nepotřebuju, já mám ten psionický. Vlastně všechno je nejlepší s psionikou, že jo? Tak já zatím udělám ty, co mě vylepšilo jenom, ale teď musím zase se proklikat a všude postavit ty temnohmotový generátory. Ty vole, kde to bylo?
Dark matter-powered capital complex is required. Elect enigmatic palace where the spear constructs planetary decision. Tak to ještě nemám, to až později. Ještě atraktivita etik. Já se musím mrknout, jak jsem na to zase, jak jsem na tom s těma svýma frakcema. Dobře, věci, 20, věci mají 27%. Spiritualita konečně trošku klesá. A jinak máme xenofilní. Dobrý. To jsem celkem rád. Land grab objections. Ale tak ta válka už koukám skončila. Už je to tady červený. Jo, my jsme museli tu asteroidovou artilérii porazit. A jinak je systém náš? Jo, oni s ním museli bojovat, proto. Výborně, nižší ceny a rychlejší stavba těch lodí. Konvertor temné hmoty dělá co? Vyrábí temnou hmotu, ano. Vysokopřesnostní zaměřovací systémy, cool. A ty planety osídlím až potom. No a konečně jsem tady, konečně jsem se vzmužil a starám se tady o ty podělaný genocidní hříše. Ty si to zaslouží. 1, 2, 3. A jinak jsem jí dělal střelecký baterie. Moc energie. To vždycky můžu utratit za nějaký slitiny, že ano. Ježiš, tady je planet. Koukám, že Dabax Hive, těm se moc nedaří, no. Tyhle si tady v klidu chillujou celou hru. Ale tady dole se to hroutí docela. Research complete. No já jdu dál, já to řeším s ničím. Dekompresor hmoty až pozdějc. Dynamický káštitová technologie se bude hodit. Dobrý, úroveň 7 je dobrá. Mi to dává možnost získávat těch trosek technologie, který už znám. Ježíš, ale tady je to ještě velký, co budu muset dobít. To no, nedá se nic dělat, tato genocidní říše je hrozba pro celou galaxii. Nemůžu je nechat naživu, i kdybych chtěl. Je, oni tady vylepšili astrobázi, koukám. Jo, tady to tady degradovat. Kam letíte do prdele? Proč? Jo, on je tady tlumič FTL, oni tam nemohli letět. Dekompresor hmoty, už se mi tady opakují ty technologie, tak si udělám rychlejší vykopávky. Inteligentní nervová simulace, vyšší výstup robotických populací. Já mám robotických populací dost. Jak to vypadá na zemi, tyjo, ale tady zdá se mi to nebude stavit dost pomalu ty megastruktury. Já hlavně nevím, která je ta druhá, která se mi tady staví. Tady už jsem zajistil jednu z těch vnějších bran, ale ještě jsem ji neskoumal. Jo, ještě musím dobít tuhle planetu. Research complete. Jo, jasně, že deal. Pokračujeme v naší podpoře. Enigmatický palác, superiorní konstrukty. Tak. Support more advanced infrastructures. Tohle budu muset dát teda na zemi. Tyba, doufám, že to je jenom jeden, že to stačí postavit jednou. Decision enactment speed vyšší, to se hodí. Vyšší archeologický skill, to už se tolik nehodí. Štíty generující pancíř, to by mohl být zajímavý. Tak, můžu to teda postavit rovnou? Ne, nemůžu, no to budu potřebovat ten decision, co? Ne, mělo by to tady být, Seat of Power. Co to bylo za budovu, moment. A nebo je to taky decision? Building, Enigmatic Palace, Empire Modification.
Ale není tady. Zajímavý. Superior Constructs. Tak schválně, co to udělá. Já jenom doufám, že mi to nerozjebe celou tu planetu. Ty vole, jak je tady rozjebe, jakož tam hodně populací, jak se tam krásně rozvinuly ty města. Chceme pokračovat v dohodě, určitě. Já tady všechno prohrávají. Nemají proti mě šanci, oni jim ty flotily všechny zničili. Dobře, já jsem jim je taky zničil, ale ten boj s touhletou padlou říší je dost oslabil. Tak, výborně. Arclightový kanon. Je to jak ze StarCraftu, Arclight Cannon. Ten je dobrý, protože nemá takovou penalizaci na poškození proti pancíři. Já zkusím ty temnohmotový trysky, schválně co to udělá. Teď si můžu vybrat další tradici, jo. No nic, než budu nucen se rozhodovat, tak si zatím dojdu pro něco k pití, protože tohle rozhodování, co postavím za teda co a přijmu za ty tradice, je vždycky hrozný, ale už mi jich tolik nezbývá. No, tak asi něco. Tak asi něco, co se týče těch megastruktur. Tohle mi jenom zrychlí jejich stavbu. Nedá mi to možnost jich mít víc. Merkantilní, abych měl lepší obchodní. Možná, že to merkantilní by se hodilo, ta vyšší obchodní hodnota. Vyšší obchodní hodnota, market fee minus 10%. Jaká dobrý, to by bylo dobrý. A nebo ten Bulwark? Nevím, co je Force Disparity, ale lepší bonusy na Maginotu v svět by se hodil. Mimochodem, nevím, co je toto Planetary Defense Nexus. To its world and the Maginot world grants 20. Nevím, co to je, a ještě jsem to asi neměl možnost postavit. Asteroid Artillery s Maginotovy světy o 50% rychlejc. Monthly Strike Corvettes. A já už totiž mám... Já už mám jenom 5 slotů na tradice, a pak už nebudu moc mít další, to se nedá zrušit. Tohle určitě nechci. Jako na druhou stranu už tady ale moc nezbývá těch dalších tradic, které by si mi mohly hodit. Dlekální dokonalost, ne. Militarismus leda. Ale tam by mi dal moc vojáků a to by... Já mám 3000 námořní kapacitu, nechápu, kde se ty čísla berou, fakticky, já to fakt nechápu.
záhadnost. Ta záhadnost je dobrá, protože mají nějak všichni vaši vůdci nějaký bonusy. Ale zatím ji asi nepřijmu. Sjednocení s přírodou, dvě depozita, Shroudborn. Nedával jsem ty Shroudborn dřív. Ale tady ty bonusy nejsou nic moc. Ne, to nechci. Prosetilismus asi taky ne. Pirátství je blbost, já nejsem pirát žádnej. Na druhou stranu piráti pak rostou pomalejc u vás, když můžou pracovat pro vás, to je dobrý. Výdrž, víc HPček. A odolnost vůči bombardování na 60% na všech planetách, který mají ten štít. Jo, takhle, že když mají planetární štít, tak to zase takový bonus nedává. Enduring War Exhaustion, Influence Gain. Ne, tohle je blbý. Prevent Disinformation. Možná, že ten řád by to chtělo. Upkeep from Jobs, no. Já potřebuji spíš něco, co mě posílí. Takže, nebo Mechanicum. Ne, Mechanicum je, že to, že líp vyrábíte. Megastructure Build Speed a Megastructure Build Cost nižší. Není tady kapacita těch megastruktur někde? Záhadnost? Ne, to určitě ne. Možná to kavalírství. Takže pak mají nějak, že pak si člověk může vybrat nějaký ctnosti a vaši lidi pak mají nějaký malý bonusy. Přišlo na ty vůdci. Trh. Konfederaci taky ne. Outposty ty... A jako outpost upkeep minus 50% by byl dobrý, ale ne. Kybernetika, ta vám sežere duši. To taky není ono. Víra, to by se hodila paradoxně. Jo, protože atraktivita zvolený etiky o 50%, takže v podstatě máte vykazatele vědy. Což je docela prdel. A víc ediktů, já nevím, to by se hodilo a to přijmu asi až později. Pak to kavalírství asi někdy přijmu. Akademii, to bych vlastně asi taky chtěl. Víc výzkumníků, zpočáteční level všech vůdců. Archivářství se mi nelíbí. Takže Mercantil, hele, já mám všech pět, takže Bulwark, Macroengineering, Mercantil, Akademii, kavalírství a to poslední asi budu muset nechat. Kavalírství je kombinace boje, bojových bonusů a diplomatických bonusů. A možná tu záhadnost. Shadow Administrator, ty fungují jako administrátoři. Ale myslím, že zvyšují už od základu stabilitu docela dost. No, tyhle ten Bulwark se mi zatím vůbec nevyplatí. Já asi teďka... Nebo to makroinženýrství? To takový bonus není. Kdyby to dávalo vyšší kapacitu, tak dobrý, ale ono jí to nedává. Mercantil, klerkové produkuje obchodní hodnotu, insider training, tyhle to jsou všechno věci, které se mi zatím nehodí, co? No nic, tak já dám to kavalírství. Všichni vůdci získají kavalírství a tam dává malý bonusy. Tak. A na konci to dá, že si budu moct vybrat nějakou ctnost. Plus 5% měsíční jednota, to se hodí. A co to dává, když to jsou... guvernéři, minus 10 zločin, hustý. Počkat, o čem teďka hlasujeme? Jo, zákon o zachování Tianqi. Mimochodem, já jim všem zase utíkám v obchodní diplomatické hodnotě. A pak až přijde i endgame, tak přepnu na ty maximální bonusy, jo? Aby měli prostě dvojnásobnou produkci. Ale co to tady je? Tady to ještě lidi dostavili, jo. Já tady mám docela dost lodí, koukám. O ty planety zase přijdu, protože na ně... Jo, vlastně, já na ně musím přesunout jednu populaci, že jo? Já jsem vůl úplnej. Ze země. Tak, stačí třeba lidský klerk. Počkat, proč se přesunulo tolik dalších? Jo, já už to asi chápu, ono to funguje takhle. Jsou ty ostatní planety ještě aktivní? Jo, když máte land appropriated a někoho tam přesunete, tak se jich tam objeví víc asi. Ale jak tam ty populace vymřely,
tak se ta planeta, tak se to vlastnictví planety zrušilo. Ne, jsou tady. Potenciané. Dobrý, takže tady tihle se tam přesunuli teda. Takže to byla jenom chyba u těch planet, kterých vlastnictví se mi zrušilo. No, co se dá dělat? Construction complete. Tady počkejte, my zatím jenom obsadíme ty vedlejší systémy. Tahle flotila moc silná není, což nevadí. A pak už zbývá, no, toho území jim tady zbývá ještě furt relativně dost. Škoda, že nemůžu navrhnout tady Decron Continuance. Jo, to jsou ty, co hlídají proti kontingenci. A kontingence pak ale může nakazit. A pak jsou agresivní proti všem. Koukám, že mám moc málo minerálů. Tady potřeba by vyrostla populace důkladně. Tyve, tak zase deep core mining bude potřeba, jo. Ale nemůžu, nikdo tam nechce dělat roboty, protože se nedají favoritizovat dvě práce. Ježiš, už tady mám stanici se silou 1. Tak snad je to jenom bug, snad nebude regulérně tak slabá. Galaktickou nemocnici nechci, to je blbost, tak udělám to frekvenční tunění. Research complete. Energetický šifon, ty vole, ten byl fakt hned. Agri superkomplex. Gourmet, Mr. Gourmán. Dobrý. A produkují taky obrovské množství žrádla. Revitalizační centra. Jo, jasně. Genové kliniky, ty rostou, ta populace pak roste rychleji o 100%. Ty more. Tak to je hustý. Temný apotékař. To je děsivý název. Talentovaný generál. Zůstane kde je. Já už mám moc astrobází, koukám. Potřebuji ty výzkumy, abych si zvednul tu jejich kapacitu. Již zase to Anchorage všude, to je na hovno. Administration, Transit Hub. A tady, ty vole, oni to staví všichni u všechno úplně stejně vždycky. Ne. Dám tam zbraně radši. Já tam potřebuji hlavně ty transitní stanice. A administrační stanice. Jo, tady to nepotřebuju. Abych tu kapacitu teda měl. A tady, no tady ať to klidně zůstane. Tak našli teda nějakou znovu zrozenou císařovnu, nebo co to má dělat. A Talents from the Void. Přeložte ty zvířecí zvuky. Dej nám ten rubrikátor okamžitě! Ne, ona se jim bude smát, ona se jim směje. No nic, Agamáček je agresivní. Cože? Tak to bylo teda rychlý, ty stanice jednou vypálila, bylo po vesmírném Agamáčkovi. Pápa! Tak, co mi teda dává rubrikátor? Society Research a můžu ho aktivovat pro nějaký ty artefakty. To není nic moc, ale postavil jsem Yggdrasilskou orchidej. A to už je dobrý. Jo, stavím ten obchodák a tu orchidej. Lol, co v té stanici máš? Podíváme se. Delta bariéry. Jo, to jsou štíty. To je prostě temná hmota, všechno technologie z temné hmoty. Tak, singularitní reaktor. No, já tam mám doslova dvě titánské baterie. Atomový fázový dezintegrátor, který dává poškození 10 až 15 000 jednou ranou. Plus 3 polarizované elektronové modulátory, který dávají až 6 000 jednou ranou. A pak tunu neutronových paprsků, který dávají až 1000 jednou ranou. OK, tak to Agamáček neměl šanci, to v skutku. Já jsem to věděl, že se objeví, tak jsem ten systém obrnil, že jo.
Tak já zatím zadám na zemi teda výrobu nějakých těch lodí. Titány, musím postavit tolik titánů, kolik jenom můžu. Tak, carrier, super carrier, dreadnought, tak. Nakoupit slitiny, protože mám stejně všeho plno, postavit ještě pár dalších. Ne, ty si nechám, těch 10 000 slitin si nechám. Jo, a teďka teda jdu postavit, když mám ten Yggdrasil, kde je nejbližší neutronová hvězda. Já dám asi to mapování těch hvězd, protože ji nemůžu najít. Tak, to je ten edikt, jo, map the stars je někde dole. S optimalizace temné, optimalizace temnou hmotou, přetížení temné hmoty. Tak, neutron star. Budeme tady mít projekt, kde to budu moct. Koukám, že tady moc těch... Ještě tady jsou jedny ruiny. No koukám, že moc neutronových hvězd teda nemám, já mám jenom dvě. Já mám mít vlastně tu technologii, která mi umožní tu neutronovou hvězdu vyrobit pak. A nebo postavit Nidaveller vlastně může být jenom jeden, pokud vím. Tak pak postavím dva, bude to. Tak, zbytek tady těžte minerály radši, nemůžu. Hej, běžte obsadit ještě tu nahoře. Dobrá, tak zbytek tohohle systému, týhlehodle sektoru je též můj. Tady je nějaký projekt. Jo, to je ten, to jsou ty, to je ten debris. Panzergewehr. Musím zrušit. Dobrý reverzní inženýrství. Kéž by mi to dalo něco, co mi dá vyšší kapacitu těch astrobází, ale to už mi dává třeba plus jedna jenom. Cold Foundries, studené slévárny, tak to by mohlo být zajímavý. Asi, že to sníží, jo, že to sníží asi spotřebu energie těch sléváren, nebo sníží spotřebu minerálu, což by se mi hodilo, protože minerálu moc nemám. Dobrý, takže je to tady zajištěný, můžeme letět dál. Já tuhle tu astrobázi pak asi downgradenu, protože pro ní nemám využití. Tady tuhle downgradenu určitě, proto nemám využití vůbec. Ale je tady asteroidová artilerie, tak tu zhecu předělám. Ačkoliv těm blbcům moc nepomohla. To je disperzní pole. Kročila v brana. Umělá inteligence, všechno to tady musí být. Ty vole, jedna solární pevnost a vymazala je. Tak to je dobrý, nemá tu vojenskou sílu zresetovanou. A jak se sem tyhle lodě dostali, to fakt nevím. Jo, oni mají možná příměří, tak můžou lítat, tak mají vzájemně otevřený hranice. Možná je to tím, no. No nic, my letíme mezi tím dál, oni tady mají Macro Engineering Testing Station site. To jim k ničemu nebude už. Měli radši postavit nějaký pěkný zbraně. Tady taky nepotřebuju nic mít, takže to zruším. Research complete. No, i když tady by se to možná hodilo mít ty dva systémy, aby to nešlo obejít, jestli se tady prolomněj. Hezký.
štěstí vylepšit a dát tam 2-3. Transit Hub, tady jsem to taky neměl, hustý. A administrační kancelář, bez pochyby. Temnohmotové trysky, jak se musím podívat, jestli jsou lepší než to, co mám. Jo, tak nic, Alloys from Jobs budou vyšší, tak to je dobrý. To a hele, oni jsou fakt lepší než to, co mám. Hustý. Tak až později, až nebudu nic vyrábět. Ale 125 je dobrý, dobrá, do 125% je dobrá rychlost. Ach, sorry. Tady už mají, hele, oni dokonce vylepšili, oni... Research complete. Ty vole, tak tohle má dokonce, tahle je taky dost dobrá, tahle stanice. Mám naštěstí dost silnou flotu, aby to opevnila. To jsem ještě neviděl, že by měla u AI stanice 250 tisíc cílů. Oni to normálně nejsou schopný vylepšovat. Delta laser asi bude docela strong. Kvantově provázaná komunikace na plus 20 administrativní kapacitu, kterou už nepotřebuju. Tyhle výzkumy, co dávají plus 20 třeba, nebo plus 10, tak to je asi relikt z dob, kdy ještě neexistovaly ty byrokrati, co zvyšují administrativní kapacitu. A oni je ale mají zase rušit, takže tyhle ty výzkumy budou zase cený. Konečně mi to hodilo kinetickou artilérii. No, tak musíme se hlavně důkladně postavit blízko okraje systému, jež oni ho stavěj. Tajemství předků. Hence we should consider. Někteří z našich vědců prováděli studie technologií, které zanechali padlé bitevní lodě padlých, aby tak ve snaze zjistit nějaké vylepšení pro naše technologie. Zjistili ale něco mnohem zajímavějšího. Energetické signatury z těchto technologií jsou mnohem nižší, než kolik bychom očekávali z temné hmoty a temné energie. Po druhém procesu výzkumu a studia to vypadá, že technologie, které používají v padlí, jsou poměrně downscale, jsou poměrně v menším měřítku. Zjednodušené technologie originálních prototypů. Jo, dobrý, jakože oni to neumějí používat, aby to vysvětlilo, proč mají vlastně slabší ty lodě, i když mají temnou hmotu. Musíme zjistit způsob, jak to obejít, jo, track all on map. No. Já musím vypnout to sledování těch neutronových hvězd zase. Já už to tady nemám, ale... Já už to tady normálně nechám, mě to prostě automaticky sleduje ty neutronové hvězdy. Tady to je, jsem jenom slepej. Co je tohle? Na teře je něco? Special project complete. To je jenom chyba, ale furt mi to ukazuje na teru. Nevím, proč mi to tady ukazuje tohle. Project unavailable. Je tady nějaký projekt, ale... Nemůžu ho zpřístupnit. Research complete. Jo, kurátory. Use the assembled databank in the relic tab. Jo, já že tu databanku můžu takhle, aha, že ji můžu víceméně sestrojit sám. Já se zeptám kurátorů, s tím mám dobrý vztah.
Velas. Jo. Budu muset používat kurátorské služby, aby si znovu získal jejich důvěru. A tohle je taky naštve. Povězte nám o padlých říších. A co mám ale dělat? Já nevím, na co se mám zeptat. Jo, můžu... Jasně, že bych je mohl... Že bych je mohl podlézat. A co tu databanku potřebujeme? Jo, že předkové používají mnohem lepší technologie. Ještě jim prachy. Legendární pašerák a jeho Feinoncore, ale to bude drahý. No nic, tak já se ho zeptám, schválně. Speciální služby, ano. Actually, we want to talk about something else. Ok, tak to není ono. Ne, tak to zatím nejde. Triumf v boji. Jo, jasně, zavolali mi. Zdravíme vás, Teranská federace. Šíří se tady zvěsti, že vaše impérium hledá nějaká stará data o prastarých civilizacích, jako je ta naše. Chceme vědět, co je to přesně, co přesně máte v úmyslu, pokud chcete použít historii, pokud chcete znát historii vyhynulých druhů. Klidně se přihlašte k odběru k Xenocovery kanálu a dejte dotaci donate a pošlete nějakou dotaci a všechny data vám dáme. Chceme se jenom vyhřívat ve světle vaší slávy. To fakticky? To je tak, to je velice, jak to říct, velice pokorné. Dobrá tedy, pak vám tady povíme, pak si tedy užijte vaši lekci historie. Možná, že pochopíte, proč se považujeme za lepší civilizace. Imperian, historie vaší vlastní říše je pouze pouhým zlomkem naší vlastní historie a úspěchu. Neboť náš příběh je dlouhý celé eony. Klidně dobře studujte a šiřte slovo o naší nádheře. Nechť blablabla. O 5 hodin později. A tak končila doba naší velké expanze. Když si tuhle historii zapíšete a rozšíříte ji po zbytku galaxie, tak možná bude zachráněna. Agonie, kterou náš vládce musel po těch několik hodin poslouchání těch sebe důležitých keců od té padlé říše, mu vedla ke ztrátě části jeho sanity, jeho příčetnosti. Dokonce i když je i pokud je nesmrtelný, hive mind, stroj, anebo... Jo. Počkat, musím to znovu přeložit. Agonie, kterou si náš vládce musel vytrpět, když mu několik hodin poslouchal ty sebechválný keci tý padlý říše, způsobily, že ztratil část své příčetnosti. A to dokonce i pokud je nesmrtelný, pokud je nesmrtelný, jedná se o úlovou mysl strojového vládce, protože nikdo nedokáže vydržet tolik sraček. Tak to je dobrý. Tak jsme získali tu databanku, tak to je dobrý. Získali jsme kopii k databanky předků. Teď už musíme jenom dešifrovat ty tajemná umění, která ji vytvořila, aby jsme mohli dále pronásledovat historii předků. Počkat! Já mám takový pocit, že jakmile tohle dokončím, tak pak přijde ta velká krize. No já když takto nahraju a ten poslední, nahraju uloženou pozici a ten poslední úkol neudělám, jo? Protože nechci, protože zatím s nima ještě fakt nemůžu nikoho porazit. Ale asi bych měl začít vyrábět ve velkým tu temnou hmotu, no. Zatím jí mám relativně dost, ale 17k. No, začnu vyrábět temnou hmotu a temnou energii. Ježiš, tenhle svět ještě pořád nebyl vylepšený, jo. Tak, co sem teda dát? Možná bych měl ty Maginotovy pevnosti rozmístit všude. Administrativní kapacita zatím drží. Jo, bohužel ještě nemůžu postavit ten Maginotův svět tady.
Jinak jak je to teda... Jo, ta už tady stojí ten neutron, tu neutroniovou... Ty vole, já nemám... Tady je málo obyvatelného prostoru, jo. Jo, to je ta nová kolonie. Blbý je, že já potřebuju... Tady pár těch stavebních lodí mám. Nicméně, nešlo by sem teda postavit... Někde tady teďka budu mít tu možnost postavit tu budovu... Jako třeba něco, co by mi tohle zmenšilo, ale nevím, co to je... Co to je za perk, teda za mod. Hyperlane remover. A bohužel to je taky megastruktura, takže to ještě nemůžu dělat. Dobrý, ty janky budeme zachovávat, ale já bych spíš potřeboval buzzword standardization, já bych potřeboval fakticky, tohle bohužel, je to už navržený to na chatu Xenostudies. MactPux Galactic Commonwealth, proč bychom ho zavrhovali, co udělal MactPux Galactic Commonwealth? Oni se prohlásili za povznesenou říši. Divný. Rychlejší palba lodí se určitě hodí. No, a já teda zaútočím. Snad tu obranu prolomím. A říkám, ona ta stanice nemá 253 000. Počka, co? Neměla předtím, měla tolik, ano, 253 000. Já jsem celek, jestli by to nemělo být spíš kolem milionu. Tak schválně. Oni určitě vyplýtvají tu palbu. Ty vole, oni dali pancíř dolů dvěma ranama. Ale tyhle ty stanice mají, ta padne rychle. OK, to bylo rychlý. Prominentní svatba, mezidruhová svatba. Mzáka. Hele, lepší jim to dovolit, jo? Lepší jim dovolit, aby si brali mzáky. Protože jinak by to dopadlo jako v Avatarovi a někdo by nás všechny, a nějaký kokot by nás všechny odsoudil k záhubě. Aby mohl chodit s nějakou mimozemšťankou. Musíme to tady vzít. Jo, tady by to chtělo vzít takhle všechno najednou. Oni už nemají flotily moc, ale můžou furt dělat bordel. Ježiši. Mě tady na mapě uvízla jedna tato ikonka, ta zaměřovací. To budu muset pak nahrát. No, ty astrobáze sami nejsou moc dostatečný. Fakticky bude potřeba ten Maginotův svět. Jo, Firis, ten z toho pak udělá Maginotův svět. A tady z tohohle taky bude Maginotův svět. Můžu to rovnou kolonizovat, je to úplně jedno, že to je mrtvý svět. Jednoduše, prostě toho udělám Maginotův svět a to změní to. Toho terraformuje technicky vzato. Mě zajímalo, čem bude Avatar, kdyby se mi chcelo to zvěřil kinetickým bombardováním, čisté a přesné. Ale možná, že to kinetické bombardování by tam zničilo Unoptanium, ne? Navíc nezapomeň, že to Unoptanium bylo snad jenom na jednom místě. V té... Ježiš, tady mám někde tu anomální zónu, jo? No. Jo, bylo to jenom na jednom místě, že jo, pod těma, v tom místě, kde byly ty... Anomálie gravitační, takže v podstatě kdyby to tam vytěžili, tak už by dál jít nemuseli. Ale to samozřejmě tomu blbečkovi nedošlo. Tomu blbečkovi Salimu. Někde tady je ta anomální zóna, ze který... A ta je nebezpečná, protože tam můžou být tak nějaký potvory. Jo, já si musím dát tracking té planety vlastně. Tady? Jo, tady je. A nezapomeň, že kdyby to vymlátili kinetickým bombardováním, tak by ten film byl o ničem, že jo? Construction complete. To by byl moc krátkej.
Research complete. Construction complete. Kordon, ten udělám až potom. Co tady je? Ano, ale podle reality. Ještě víš, co by šlo udělat? Poslat... Ne, to by vlastně nešlo, protože tu planetu nechci zničit. Ale chtělo by to poslat by relativistickou střelu. Jo, prostě když by něco letělo 99% rychlostí světla, nebo i víc trochu, tak by to mohlo, mohla být třeba malá sonda a, roztříštěla by tu planetu na prach. Rychlejší stavba těžebních stanic je taky zbytečný výzkum. Teda já to musím už průběžně rušit, ty z astrobáze, nemám tolik, tu kapacitu zase tak velkou nemám. Ale já musím mimochodem přepnout nějaký industriální svět na slitinový svět zase. Že všechny slitiny získávám z obchodu. Teda všechno konzumní zboží, takhle. Jsem to myslel to kinetické... Ne, kinetické bombardování ani... Není ještě relativistický, jo? Relativistický je to až někde od takových 90% rychlosti světla, že? Tam už se ten nárůst té hmotnosti podepíše. Na pár desítek kilometrů hodině, ano. Ale tohle je několik set tisíc kilometrů v hodině už. Několik milionů kilometrů v hodině. A nebo dokonce fakticky 299 tisíc kilometrů v hodině. 299 milionů kilometrů v hodině. Nebo 299 tisíc kilometrů za sekundu, takhle. To by nic nepřežilo, doslova. Nepřežilo, to by prostě po té planetě nic nenašli už. Čím je tato planeta specifická? Jo, hnízdní planeta a prastarý svět, jasně. Zvýší jednota, proč ne? Měl by ta střela problém s časovým posuvem. Myslíš, zdělatací času? To by za stolik nevadilo, protože vzhledem k tomu, že by na ní nikdo nebyl. Takže na ní by sice čas plynul pomalejc, ale nic takovýho, nic tak hroznýho. Samozřejmě neexistuje zatím technologie, která by dokázala cokoliv urychlit na tak vysokou rychlost, jo? Protože to není tak, že bys něco prostě urychlil a pak to mělo vyšší energii, než kolik si do toho vložil. Tak to nefunguje. Ty, oni postavili tolik těch urychlovačů částic, ty blbečci. Ale tady je ideální místo pro nový sektor. Research complete. A schválně to revitalizační centrum teda. Armor HPček určitě. Na zemi už to je možná hotový dokonce. Ne, bude to trvat ještě 300 dní, sakra. Otázka centrum, tady už se taky nedá nic postavit. To by to ještě víc vylepšilo. Construction complete. Construction complete. Research complete. Občas už ani nefunguje, když kliknu. Advanced Spinal Mounted Weapons by mohlo být zajímavý. Emise. Jo, jasně, tady snad najdou tu komunikační kostku.
na komunikaci s těma borcema, který ode mě budou chtít ty prastaré znalosti. To jsou nejspíš ty samý, který mě se mě pak pokusí zabít. Ty 401k, to už je docela silný. Ono to má hodně těch obranných stanic. Disruptor. Navkom AI, kdybychom tady museli bojovat. Možná, že tu invazi spoza těch bran aktivuju až po tom, co se za ty brány vydám, že jo? Že mě pak, že tam bude nějaká událost, která mi řekne, že zjistili jsme všechno, co máme, ale za těma bránami by mohlo být informací víc, měli bychom to jít dobít. Planetary invasion begun. No nic, musím to obejít. Musím je tady postupně rozjebat. A zrušit jim ty astrobáze hlavně. Ale už jsou skoro mrtví, už tady mají, oni už tady mají jenom jednu planetu. Research complete. Když jí dobiju, tak celá říše padne. To by zároveň vymazalo ty astrobáze. Já jdu přímo na tu planetu. Jo, to vyhladím jí a pak to prostě obsadím. Já si tady jenom připravím takovou tu vědeckou lodičku. Ještě jich tady... Jo, mám tady pár transportních, teda stavebních lodí. A ten průzkumný křižník bude furt na zemi snad. Tady ty planety jsou dvě, jo. Ty všichni tady mají to ten sentient metal? Galaktický trh, tak to by mě zajímalo, co ten dělá. Ještě ho musím vyzkoumat. Tady je taky jenom pár armád. Aha, tak jich tady můžu postavit víc, koukám. Sakra, oni jdou nahoru. No nic, musím tam skočit a odříznout je. Construction complete. Planetary invasion begun. Úsvit doby post-scarcity. Jo. Od té doby, co jsme získali temnohmotové reaktory vojenské třídy, naši vědci spekulují, jak dál zlepšit životy v civilním sektoru. Přišli s projektem, který má tuto skutečnost využít, až využít do mrtě. Tento projekt bude opuštěn, dokumenty budou... Tento dokument bude opuštěn, všechny dokumenty budou skartovány, vědci propuštěni a už se nikdy neobjeví. Jo, budoucnost je naše. Co? Víte, já nemůžu zvednout. Has deactivated the Dark Matter Production Core. Flak. Jo, že tady je nějaká šance, že ten reaktor selže. Failure chance... Já dám failure chance 15%. A zapnu ho teda. Jo, pokud to bude moc, tak se proto takto selží, ale já nevím, jak to pak otevřít, že jo? Temný hmoty mám dost, no právě. Podívám se, jestli už můžu vyrábět ty budovy, co mi... Jestli už můžu tu temnou hmotu generovat, protože já tady budu potřebovat velké množství. To všechno požaduje Dark Energy Power Grid a Revitalization Center, všechno to požaduje ty mnohomotovou infrastrukturu a ta furt není hotová. Mám to v ediktech. Tady to třeba není, tady je to eternická aktivita.
Tak možná se mi vždycky odemkne, když to musím udělat znova. Jak jsem aktivoval ten reaktor, že jo? Dobrý, tak ty Janky budeme chránit, výborně. Tohle podporuju, Manual Economic Sanctions nepodporuju. Zákon o andělech strážných, proč ne? Relokace galaktického trhu, to bych mohl už získat. Nemůžu to ale dát jako emergency measure. You need to wait 3000... Já už jsem to prohlásil... Co jsem prohlásil jako nouzový opatření? Nic. Jo, jenom jsem si to nezobrazil, takže to bylo furt na tom maximálním, na té maximální hodnotě. Ok, to se mi nepovedlo. Construction complete. Enemy planet secured. Tak co? Už se vám to blíží. Máte posled... Cítíte, jak se naši lovci blíží, člověče? Jo, ještě tady má jednu planetu. Construction complete. Je mi vás skoro líto. To nelžu. Já bych vás zachránil, ale nemůžu, nelze. Nemám vás jak odpojit od vašeho úlového vědomí. Kdybyste tady aspoň... Proč tady stavěli... Oni tady, je to hive-minded civilizace, ale mají na stanici TV News Network. Geniální. Tady ještě asi nic stavit nemůžu. Dvě megastruktury. Zase někde stavím ještě ten obchodák, co? Ten jsem neměl stavět, to byla chyba. Ne, obchodák je hotovej. A tady... A ten Yggdrasil taky, tak co se tady staví? Já nemám prostě přehled o tom, co se v mojí říši děje. To je hod, nevýhoda centrálního řízení, prostě tě vás to zahltí. Research complete. Tak, temnohmotový pylon. Nevím ale, jestli je ho možný využít i tam, kde není postavená ta antihmotá temnohmotová infrastruktura. Jo, že můžu produkovat automaticky, ale zvýšený upkeep je. Tak jo. Ne, nedá se to zvednout už. Temnohmotový pylon sice. Potřebuju to. Musím tam mít ten hlavní komplex. Tady ho mít nebudu, tady taky ne, tady to bohužel je moc. Tady by se to hodilo. Že abys tam vyšlo dost těch budov. Tady teda taky. Tady se obnovuje ekumenopole. A tady jsem... Ne, tady jenom pět světů. Musím to dát právě někam, kde je dost těch slotů, že jo? Třeba tady se to bude hodit. Ne, tady je to blbý, ale tady je to dobrý, tady je spousta volných slotů, výborně. Hele, EHOF můžu postavit, ale to ještě nepůjde, no. Co to bylo? Unlocks Megastructure EHOF Alpha. Počkat, teď já ještě nemám jak jsem to získal, já nemám vyzkoumanou ještě ani Alfu a už tady mi se mi odemkla Lambda tady, jo. To je zajímavý. Berou zpátky. Ok, to bylo rychlý. A ještě musí zničit tu konstrukční loď. Construction complete. Nouzové Guardian Angels Act. Nouzový opatření, ale budiš, hlasujeme o tom. To jsou ty zákony o válce, že jo, jako aby nebyly váleční zločiny a takový věc. Asteroidová artilerie opravena. Jo, ale já jsem jaksi zapomněl,
jí určit, jak má vypadat. Já ji tady ani nemám. No já ji tady ani nemám, okej, okay, tak to budu mít prd a ne asteroidovou artilérii. Ne, je tady, tady. A vylepšil jsem jí dobrý, ale nevím, jestli bude mít ten správný design. A ona má ale jenom 3 ty bodíky. Tak, ještě jeden svět, ještě druhý a je konec. Ne, oni to tady... My tam furt nemůžeme skočit. A nemá to žádnou obranu. Zkusím tam postavit pár těch malých hangárových platform, kdyby se mohli stihnout postavit. Výborně, ještě lepší názor. Na ostatních říší. Planetary invasion begun. Tyhle ty než se tam dostanou taky. Oni nemůžou použít ten skokový pohon totiž. Pokročilé Spinal Mounted Weapons. Vyšší vliv, ten se taky hodí, ačkoliv už mám teďka plus 14. Vylepšený neutronový pancíř, tak snad to ten neutronový pancíř nainstaloval automaticky. Obchodování zatím nechci, protože stejně jsem zapomněl, kde to je. Jo, ten suchý dok jsem nepostavil, když jsem to asi měl udělat. A bohužel se to nevylepšilo. Ono se to nevylepšilo. Tak, 600-500. Je tady upgraded neutronium armor. Ty byla všechno to manuálně naklikávat. Na ty velké, když tady je to v těch slotech tolik, to je na hovno. To mi ten mod celkem blbej. Teď si ale nejsem jistý, jestli tohle je z jednoho módu nebo z více módů. Až tam bude další stupeň toho neutronového pancíře. A furt nemám lepší senzory než tachyonový. Jo, ale musím jim tam dát i ty nanitový systémy, vzhledem k tomu, že už mám ten počítač. Ten je mocnej. Ještě teda Dreadnought, tomu to taky musím překlikat. A druhý vestvě dám teda Shield Generating Armor. No i když to zase tak dobrý není. Genet má to málo zbroje, že jo? A má spotřeba to hodně energie. Je to vylepšený, no. Snad to bude stát za to. Když oni letějí dál. Já vám dám vy hajzlové. Odříznu vás, pak umřete. Evading hostile fleet. Construction complete. Měli dokonce Dreadnought, jo? Tady nějak silná obrana, nebo co, že to tak trvá?
Jo, Spliced Battalion, to jsou ty genoví vojáci. Enemy planet secure. My jsme získali relikvii. Jo, aha. To je jenom ten terminál. Ale já můžu kontaktu už. Můžu těch znalostí mít dost, tak si posílím. My máme dva ty terminály, jo. Aha, tak to je super. To je fakt super, že mám dva ty terminály. Geniální, děkuji mnohokrát. Tohle už je teda jejich hlavní město. Nemám kolose, zavřel bych vám tu planetu do štítu, aby byla sranda. Jo, vlastně, ještě musím chvíli počkat, než se to tady zhroutí, tak musím dobít aspoň tenhle systém. Tyhle city, tohle asi obsazovat nebudu, tady nic moc není. Počkat, 150, co to je? Jo, Orbital Artificial Ecosystem. Tak, konečně mám suchý dok. Prstencový světy, vlastně já musím najít tu speciální technologii toho titánského prstencového světa, abych měl přístup na jeden ten perk. Construction complete. Jo, tyhle lodě ještě nejsou vylepšený na ty nejlepší trysky. Ty vole, Mirovanská republika má kolose, jo? Construction complete. Tak to je nebezpečný. Kolik to má na maximu takhle? 104 000, to je ta flotila. Jo, už se to zase restartovalo na jednu, takže to není možný ani... Takže není možný ani zjistit, jak moc je to silný. Tady jsou zase... Zase jen Anchorage. Ale já to tady potřebuju, no, takže to musím nechat. Zajímavé, v prastarý vědomosti, prostě... Tak, systém obsazen a teď už teda se to může hezky uzavřít. Se hned vrátím. Research complete. Enemy planet secured. A získal jsem ty jejich relikvie. A ta říše, Markalický trón je mrtvá. Krása. Další padlá říše padla. Teda další genocidní říše padla. Tak co? Prapor padlých. Minus 10% War Exhaustion Game, to mě moc nezajímá. Minus 50% cena za claimy. To jde. Psionický je. Stroj, ty vole, plus 4 maximální těživní distrikty všude, ale to je docela dobrý. No. Ale mám o 3 stanice víc, no.
Teďka mám tu spotřebu 75% vzhledem k tomu, kolik jich mám, tak to je brutální. Já už nevím, jak zvednout tu kapacitu. Tady je tolik planet, jo. Musí to tam, některý, většina z nich musí být chráněná. Tady to musí být, protože to vede v podstatě ven z říše. Tady mám, já tady mám vojenskou stanici. Kdyby si to k Dabaxani chtěli obsadit, nic bych proti tomu neměl. Tady to taky dolů. Tyvo, já dostal tolik těch ekosystémů. Jo, oni tady mají Eho Flamda, aha, já ho... Tyvole, doufám, že budu moc obsadit ještě ten Eho Flamdu. Kde je, počkat. Tyvole, snad ho budu moc postavit, já nechci, oni ho mají, ale... Já ho nemůžu rozebrat. Tak to není dobrý, já už nebudu moc postavit vlastní Eho, budu ho mít jenom tady. Tak se musím dát bránu nebo tak něco, no. Tak a ještě jednu stanici musím dát dolů. Tady je to taky hraniční. Tady jsem už jednu zrušil. Tak možná zruším jednu z těch, co jsou tady ty obrany. Ale to jsou Solar Stronghold, těch jsem už investoval spoustu času. No nic, mrknu se na nějakou z těch ekonomických čistě. Tady to bude blbě chráněný, ale dobře, schodím tuhletu. Dobře, i tuhletu, srát na to. Obrana je stejně dál vždycky tady. Takže pohoda. Ježíš, já zase mám moc energie. No nic, tak zadám za stavby nějaký flotily. Prostě jenom velký lodě, go hard or go home. Aspoň konečně trošku zaplním tu kapacitu. A nakoupím, abych měl třeba na stavbu těch megastruktur a už to nechám. Je, tohle má být obraný do prdele. Ale aspoň, že tam dali teda obranej systém, no. Jo, na Sidonu se teda... Jo, dali se tady nějaký ty potřebný. Ježíš, 104 jich tady bylo. To byl jejich hlavní svět asi. Pa, pa. Ale 104 populací jako dek do plynu, jo? Takže drsný. Tohle musím opravit, než to budu moc zbořit, protože logika. Co to je? Confluence of Thought. Proč tady mám budovu, kterou doslova nemůžu využít? Já nemůžu mít komplexní drony. Genocidu, že jsem až za druhý další válečný zločin. Hele, není to moje volba. Teda já bych je prostě odpojil od té úlový mysli. Ale nemám tu možnost, protože psionika. Jo, protože jak mám ty dva perky, tak se to navzájem bije a když bych jich chtěl dát asimilaci, tak mě to, tak hra předpokládá, že je chci udělat psionickýma. Ale to nelze udělat psionickýma populace, co jsou hive mindy nebo robotický. A to hive mind dissociation jim dát nejde. Protože právě si hra myslí, že to má být jenom... Počkat, co to je? Protože si právě hra myslí, že to má být jenom jako... Jo, že to má být jenom... Že jim chci dát tu psioniku, když tam klikám na to assimilation. Normálně totiž nejde mít hned dva věty cesty vzestupu. Jak to vypadá s tou temnou energií? Jo, production core musím udělat ten projekt, chápu.
Ten bude rychlej. Jo, ty golanky tady vlastně budu muset začít stavit, až to půjde. Ne, prezident mi umřel. Ach jo. Tak, ten měl bohužel dobrou agendu, no. Ale to se na to nelze nic dělat. Skill development, scientific leap, develop industry lead minerálu. Já dám asi tohle. Tu vědu. No, z toho. A ještě ty speciální... Ještě nemám ty speciální body, ty speciální úpravy genetický. Construction complete. Já nechci kód, nechci. Jo, tady je zase ta encourage, to jsem vlastně chtěl změnit. Aby se na tuhle planetu stěhovali, že jo? Special project complete. Ty vole, tady jich bylo 60, to je taky docela dost. Energetická intenzita se ukázala být celkem tak akorát a nyní můžeme zvýšit celkový energetický výstup. Prosím, už dost, já mám... Prosím, už dost, už mě začíná bolet hlava. Ne. Výborně, tak se vrátíme do biznesu. Tak se do toho zase dáme. Jo, jasně, takže teď musím... To nemůžu udělat, já nemám temnou hmotu. Musím nějakou koupit asi. A co potřebuju? Potřebuju 2500 temné hmoty, jo? Když už to optimální bylo, tak co blbnete? Ježiš, ta temná hmota je drahá, musím někde postavit pylony na tu temnou hmotu. Teda takhle, no. Temná hmota je hrozně drahá. A co teprve, až se z někdo prohlásí za krizi a začne tady všechno masakrovat. Tou temnou hmotou. No nic, já tady mezi tím vytvořím temnohmotový generátory na těch astrobázích. Bo energie mám dost. Jo, funguje líp, když je v blízkosti černý díry. To dává smysl. Tak, kde je černá díra nějaká? Jo, tady vlastně nemusí být zbraně. 10, no, bude produkovat v blízkosti černý díry. No, tady nemusí být zbraně, tady nechte prostě na temnou energii a temnou hmotu konečně. Že to jsem ještě žádnou takovou stanici nespecializoval. Hotovo? Tady získávám celkem dost té temné hmoty a temné energie.
Drisk konečně dosáhl 10 lidí. Jo, tady už to je teda dokončený. A můžu tady začít stavět ty temnohmotový zařízení. Temnohmotový pil, temnot energetický pylon, Dark Energy Power Grid, ne. Počkat, co tady bylo za budovy? Já mám jenom ten Dark Energy Grid. Si musím mrknout, co zde nelze postavit. Power Grid, Pyron, jo, ty revitalizační centra. Se vlastně dají, kde jsou? Revitalization Centers, tady. Ježiš, to bude, to poroste ta populace teda brutálně. To za chvíli bude plnej ten zbytek. Delta Enforcer. OK, tak to je docela brutální. Plus 5 Planetary Defense Armies na každýho. Neuroblokátory, stázová pouta a stun blastery. Tak tyhle budou nebezpečný, hodně. Ale zase, no, zatím se ty armády nespawnuly, ale země bude taky tip, země bude těžký dobít. To budu muset pak rád na ten Maginotův svět, mimochodem můžu už ten Maginotův svět. Hele, já tady můžu dát i tu asteroidovou artilerii, ale nejdřív Maginotův svět. Nejde to. We must prepare construction space for the planetary bunkers by building a Maginot Fort Complex first. Jo, Maginot Fort Complex vlastně vyžaduje tu planetární administraci a tahle planeta ještě raději rozvinutá pořádě. Dobře, někoho tam převysmístím ze Země. Na Zemi bude populace růst brutálně. Jo, ty jsou vládcové a jsou nezaměstnaný teďka. Nebojte, vydržte chvíli, hned to bude, tak. Nejlepší vám to tady, budete dělat vědecký ředitele, jo? A pak tam dám ten Maginotův pevnostní komplex. A rovnou tenhle svět rozvinu i tou temnou hmotou, aby jsme... Jo, superior constructs. Aby jsme tam mohli mít ty Delta Enforcery, že jo? A nebo ne, ty když tak až pozdějc. To má... Já potřebuji šetřit asi tu temnou hmotu na ten projekt. Jo, dismantle the Ehof, ano. I'm sure you have your reasons. Jste si jistý, že ho chcete rozmatovat? Jsem si jistý. Já ho chci jinde, že jo? Aby byl blíž trochu. Tady se mezi tím dá těžit ta temná hmota. Construction complete. Ale tu bránu tam samozřejmě chci i dál. Civilizovaný věk, deluxe obydlí. Meme lord, pan mímu, ok, tak to bude zajímavý. Pro koho jednou tu konzumní zboží a amenities. Tyhle to jsou, to už to je meme, to jsou mýmy tato věc, tenhle ten mod. On se vůbec nebere vážně a záchrana galaxie před skázou je vážná věc. Tak, další kavalířství, výborně, plus 5% produkce všech základních surovin. Nádhera. Ježiš, tohle nenávidím. Living Crystal Orbital Form. Já to nechci. Ježiš, jsem si vzpomněl na jednu hlášku z pár menů. Jak tam Bilbo alias Bimbo vyděsil Froda, když chtěl ten prsten zase. To mi připomíná mé staré karty, mé staré pouťové triky. Tenkrát se uměl lidi dost vystrašit. Býval jsem fakt strašně dobrý. Dokázal jsem vystrašit dokonce i sám sebe. Párkrát jsem se u toho vážně i posral. Jen geniální film. Dneska by to takovýho vzniklo dneska, jak to nikoho nezajímá. Most enigmatic buildings to produce resources automatically. To je dobrý na planetu, která nemá obyvatele. Wave motion gun, tak to je OP jak prase. To musím dát všem lidím.
Research complete. Prstencový svět nechci. Už tak mám dost obyvatel. Syntetiky taky nechci, oni by se mi vzbouřili, musel bych jim dávat občanský práva. Z planetární stanice tohle je k ničemu, že to stojí míň. Saturn, Yggdrasilská orchidej na Saturnu hlásí, že se vyvinula nečekaná forma života v kultivovaném plynem obrovy. Prakticky mikroskopická a kobylkovitá stvoření se vyvinula na polích aeroplanktonu. Na neštěstí pro nás tento aeroplankton je zároveň jediným zdrojem živin pro tato stvoření. Většinou ho totiž zpracováme na velká množství jídla, abychom měli co jíst. Samozřejmě to personál orchideje dost znepokuje. Bojí se, že pokud něco neuděláme, sníží tato stvoření drasticky výstup megastruktury na mnoho let. Dokonce i pokud budeme provádět pasivní metody, jak je zlikvidovat. Zničte je všechny. Pokud to myslí, že obětuje jen část naší produkce. Jo, že budou mít vyšší výzkum. Napomožte v snižování jejich počtu pasivními čistícími metodami. Studujte. Ne. Zničte všechny, i když to sníží produkci. Construction complete. Construction complete. No, tak. Research complete. To vykliknulo. Tyhle, ještě furt můžu zvyšovat tu námořní kapacitu těma základníma výzkumama. Nastavení Daedalus, ty vole. No, to by mě zajímalo, co to umí. Archeologický vyhledávací dron. Já bych Dark Shopping Mall. Ty vole, temný obchodní dům. Jo, jasně, můžeme vyrábět produkty z temné hmoty, ty vole, to je hustý. No, výživa další generace, to mi třeba pomůže, já potřebuji najít ty ultimátní genetické vylepšení, jo? To je základ teďka. Aby to nedopadlo jak minule, jak jsem měl toho ideálního vládce a on mi umřel. Fuj. Juggernauta asi stavit nebudu, ten s těma módama je slaboučkej. No, na druhou stranu to se ale minimálně funguje jako jakási polní základna, takže možná ho postavím. Ne, vidím mi armor HPček, máme kletbu. Víc HPček Dreadnoughtu asi. Výzkum na něj ještě nemám. Planetární administrace za chvíli bude. Jo, ale oni už si snížili ztrátu. Ty vládci ze země. Construction complete. Ten čas teda dost zpomalil. Znamená, přijde krize a trochu to tady vyčistí. Ještě 22 let do endgame. Archeologie byla dokončena. Komunikační kostka, výborně. Jo, jasně, Tylas. Zdravím vás jménem řádu archivářů. Jsme služebníci vědy a strážci galaktické historie. Každý druh má jiný jména, jiný název pro civilizaci, kterou reprezentujeme, ale vy nás znáte jako prastaří. Já jsem přesná kopie vědomí posledního reprezentativce. Mohu vám říct mnoho o vašich civilizacích, jasně. Řekni nám i co sobě. Nemohu s vámi sdílet informace. Nejste ještě připraveni. Tell us about some unknown civilization history.
Prostě vám pošlu všechny klíčové informace. Jsme vám vděční. Archivářův dar. Jo, to je ta kostka. Pozor, tato relikvie je lokalizovaná na planetě, takže pokud ji ztratíme, ztratíme i relikvii. No nic, já rovnou kontaktuju asi. Kde je ta kostka? Tady. Jo, máme nezvané hosty. Co jsou ty majáky? Jo. Nemůžeme se vrátit, nebudeme vám odpovídat a potřebujeme informace. OK. Tak, ale co jim dám? Can procure improvement. Potřeboval bych... Já asi potřebuji něco, co mi dá lepší sílu flotily. Ano. Kinetický zbraně. Já to nemůžu nakliknout. Já to mám bugnutý. Aha. Jo, jenom jsem to nemohl udělat, protože jsem měl otevřený okno. Strikecraft damage, armor hit points, kinetic weapon speed. Vždycky to vezmu všechno. Víc štítu. Assault army, ship experience game a už nemůžu. Měli bychom počkat pár let. Tak jo, získal jsem všechny vylepšení z týru 1 na Steel Flotil. Takže v podstatě plus 10% u všeho. Jak dlouho bude stavit ten Maginotův Fort Complex? To bude dlouho. Příště bych měl, až bych asi měl přijmout ten Balvark. Až budu mít další tradici. To 8 měsíců až. Tak, další gargantovský klonovací to není, bohužel. Já jsem viděl ten symbol toho DNA, tak jsem myslel, že už to jsou ty konečný genetický úpravy, ale bohužel. Jo, lepší delfský administrátor, ano. Tak já zatím budu teda dávat ty krátký výzkumy. Ty měsíční, snad se to tam objeví. Že bych si na něj vzal jméno. Na celý jeho prefa, pak budu mít až tak, až ho bude mít, tak se bych pomenoval, body na to jsou. A dobře. Ale nevím, jestli ho budu mít a ještě jsem ten výzkum ani neviděl, přiznám se. Pest control. Ježíši Kriste. Likvidace škůdců. No, tak to je drsný teda. Musíme naučit své lidi, že schopnost mluvit z vás neudělá inteligentní bytost. A že ne všechny mimozemštěny bychom měli považovat za lidi. Ale pouze za stvoření, která umí mluvit. Ježiši, tohle umožní našim vojákům pochopit, že milosrdenství by mělo být vyhrazeno jenom pro ty, kterýho jsou schopní pochopit. Ty vole! Tak to je teda docela drsný výzkum. Construction complete. Research complete. Tak, tohle budu muset zase naklikat všem lodím. Analýza databanky předků. To zatím ještě posečkám, ale ukázalo by mi to, že je to nebezpečný výzkum, jo? Kdyby z tohohle už mělo... Myslím teda, že mi to ukázalo, že to je nebezpečný výzkum, kdyby z toho mělo přijít něco horšího. Růst populace plus 100%, ty vole. Firefly Pharma. Maginotová rychlost palby. Vezmu asi... Nevidím to tady. Možná tu ekologickou... Jo, tohle, ekologická adaptace, to je... Ne, to není. To není úprava DNA, bohužel. Leviathan poražen. Já jdu naklikat ten Wave Motion Gun teda. Titán má jenom ty titánský zbraně, to je pro Dreadnought. Dreadnought vůbec nemá... Jo, Dreadnought nemá ty X-kový zbraně. Má lepší tracking a vyšší poškození. A prolamuje ty vyšší poškození štítům a penetrace pancířem. No já si asi dám ten Deho Devastátora. Ať tady můžu mít ten Wave Motion Gun Titánovi. Tyhle ty titáni toho moc nemají, to je Dreadnought. Zrovna se staví, OK, tak někdy jindy, až se dostaví.
Ale s tím jménem ještě počkej, Yamato. Já fakt nevím, jestli se k tomu Juggernautovi vůbec dostanu. Postavili urychlovač částic, tyhle. Staví jenom urychlovače částic, ty emzáci pitomí. Construction complete. A sem se ty wavegany nedali, bohužel. Na tu stanici se to dává úplně náhodně. Tyhle ty mají Juggernauta. Research complete. Rychlost fyziky, paralelní skenování, záhadná laboratoř, prekurzorská databanka tu nechci. Já vyskolám teda ten anulační paprsek, když ho nebudu používat. Ekologická adaptace. Gargantovské klonování, možná, že nám to gargantovské klonování, to by mi to mohlo vzpůsobit, ale možná je to buglý a ten výzkum se vůbec objevit nemůže, já si nepamatuju totiž, jak se ani jmenoval. Přídavné spalování z temné hmoty, forsáž teda. Já se hnedka vrátím do se jenom vychcat. Construction complete. Research complete. Nástroj touhy nám zase udělal nějakou prasárnu, ale to nevadí. Průzkumnej křižník, no dobře, já už ho vyzkoumám. Tohle je dobrý, to produkuje obrovské množství těch speciálních surovin. Co jinýho teda? Zase ty levný výzkumy. Si dám voraz trochu. Ještě něco, co ten systém trochu vylepší. Hele, pokročilá obrana. A ještě tady mám umělou inteligenci, ground forces. Dobrý. Jak jsem na tom s frakcema? Ty se asi moc nezměnili. A xenofilní mi tady docela stoupá. To vypadá, už budou ty ještě 50 dní, no. Bude chvíle trvat. Je to, škoda, je to pěkný atolový svět, který budu muset zničit. Construction complete. Plazmový řezač. Jo, to je z toho, z těch dronů. Delfský bojový počítač, co dělá? Nevidím to tam. Construction complete. Research complete. Nebudu vylepšovat. Vědecký, ty průzkumy křižníků už za stolik nepotřebuju. Delta laser. Jo, ten taky nemá takový problém, že by to působilo malý poškození štítu. Ježiš, tohle je zbytečný výzkum, ale úplně. A navíc je strašně drahej.
syntetizace krystalu, krystalist, to produkuje co? Jo, 157 minerálů. To už nejsou výzkumy, které by se mi hodily. Jo, to asteroidovou artilerii musím nechat, to by mi zablokovalo možnost udělat z tohohle ten baženotův svět. Construction complete. Se mrknu, jestli už tam nemá ve výběru ten Planetary Defense, ne, Nexus. Yggdrasil Sack, Strategic, Orbital, Neutronium, Maginot, ten pak dám. Není tady ještě ten Planetary Defense Nexus. Tak, stav to, postav ten Maginotův svět. Já tady asi zapnu ten Bulwark mezi tím. Se to prostě rychleji staví, no. A nevím, co jsou ty útoční korvety. Zatím dodělám tohle. Válečnická, válečníků 2.6, nebo Valery, spíš... Valery je vlastně statečnost. Research complete. Amplified cloud, cloud lightning, to jsou všechno ty věci, které... Jako, škoda, že není možný ten výzkum úplně vyřadit z toho. Protože pak se vám dál a dál navrhuje a blokuje to ty lepší. Ty, který reálně potřebujete. Research complete. Ale asi to vypadá, že... Tady je bažin, tady bude druhý Maginotův svět, tady potřebuji taky astrobázi důkladnou. Vylepšený posilovač reaktoru, super, plus 5% vyšší rychlost stavby. Asi dobrý, fotonická hmota, to nevím co je. Nutrient replication, replikace nutrientu, to je něco novýho, to je taky vzácný. Dobře, to vyzkoumám teda. Já furt nevím, co ty výzkumy požadujou totiž. Jde to je na to jeden motor, který vytvoří jednoměsíční výzkum, který nic nedal, mluví ti tak nabídku, je tam vždy. O, oh, tak ten by byl dobrý. Jak to vypadá, furt jsou silnější? Ne, už jsme ekvivalent, dobrý. Bych je mohl integrovat, ale to neudělám, protože to bych... Ježiš, to bych už neměl, to bych už to nedokázal spravovat všechno. Research complete. Translokace, to je doslova horší než to, co už mám. Přídavný zesilač energie, ten produkuje 600 už, ok, tak to je nedobrý. Já vylepším zatím, vynaleznu zatím ty vylepšený. Research complete. Dobrý, půzní plazmové přítavné spalování. Adamantiová zbroj. OK, to budu muset zase vyměnit za tu neutronyový. Brni zbroj z pevného světla. Jo, že se regeneruje. OK, ale to je dobrý, to je dobrý. To pak do těch lodí dám. Mimochodem můžu už konečně vylepšit ty dreadnouty. Můžu, dobrý. Wave motion gun je docela dobrý. Jdu spát. OK, čus, čus, měj se. Tady se furt teprve staví ten construction site, to je hrozný. Research complete. Co dál teda? Delta Supercharge Barriers, plus 20% štíty, ale to zase je slabší než to, co už mám, tyjo. Colony established.
Bránu potřebuji ještě jednu tady. Co tady teď? Hyperinteligentní AI allows us to unlock the master perk. Master AI Ascension perk. Jo, tady tohle je ten svět s tou, s tím kordónem. Ale než tam ty populace vyrostou, tak to moc nepůjde, no. Tady by mělo být hlavně hodně vojáků, protože z toho budou útočit nějaký ty potvory. Tohle fakt vypadá jak něco ze Stalkera. No a tou anomální zónou je to asi... Je to asi prostě to samý, no. A před střemí s tím jsem teda pár lidí ze země. Tak. Na kulturní pracovníky fakt nechci. No tady budou nějakou nedlobu nezaměstnaný, ale aspoň bude dost vojáků. Jinak jak to vypadá s růstem populace na zemi? To Dark apotékary, ty budou růst teda dost brutálně. Delta Enforcer tady nikdo nechce dělat. Plazmové, ježiši, pomocí plazmových řetězových pil a raketových a raketometů. Ježiš, co to je za práci, tyjo? Ale teda roste to teda brutálně rychle. I když teda ze země spousta lidí imigruje, my máme imigraci na zemi, jo? Všichni chtějí bydlet na zemi, koukám. Research complete. Construction complete. Sídla. Galaktická hospoda, Command and Conquer, daň za... Spod daň podaných plus 25%. Jo, tohle je, že se to regeneruje i trup s tím nanomateriálovým pancířem. Ten by se hodil. A já teda nejdřív najdu tyhle ty menší, snad se mi budem kne víc těch, co potřebuju. Construction complete. Tady to ještě nebude, ještě to chvíli bude trvat. Tak, a mám stanic plno. Ježiši Kriste, začali nás urážet. Docela vtipné. Research complete. Dobrý, planetární počítače. Regenerativní rekonstrukce buněk, možná že tohle je ono? Možná je to vyžaduje tyhle ty výzkumy, aby proběhly. Construction complete. Debakské hnízdo, něco potřebuje. Zdravíčko, příteli. Jo, chceme... Jo, žádají nás, aby jsme jim dali tuhle technologii. No, klidně vám za to zaplatíme. Doufáme, že budete ctít. Dáme vám naše Elgate systémy místo toho. Ježiši. You will trade it for your Elgate system instead. Jo, takhle, ne, to nechci. This technology, unfortunately, these terms are not acceptable. We can teach your scientists the proper skills. Prove your relation, but will greatly upset others who dislike Debug's Hive, jasně. But of course, Debug's Hive are our friends. Dostaneme... Jo, že oni dostanou ty mnoho tvou energii snad, ne? Research speed. Ale dobře, já vám to nechám. Nezapomeneme vám to, jasně. Dobrý, kámoši, porazíme spolu, ale tu energii nemám, protože bohužel jsem neměl dostatečnou kapacitu na tu jejich platbu. Hyperinteligentní AI je hotová, ale nebudu přijímat ten perk, tím bych si akorát nasral do huby. Hele, víc astrobází, to bych asi bral potom.
definovaná hierarchie, ale nevidím tady furt nic, co chci, sakra. Já ani nevím, co chci totiž, no nic, tak zatím dám tu definovanou hierarchii. Na Yggdrasil zničili ty kobylky, to je dobře. A zase, kolaps falešného vákua. Děláme studii a vyvrátíme tuhletu teorii. Kordon je dokončen, můžeme připravit expedici. Research complete. Snad budou ochotný jít níž, no. Kordonový pracovník plus 5 planetárních armád, to je dobrý. Větší flotily. Construction complete. Počkej, tady ta populace taky roste nějak rychle. Construction complete. Colony established. Jo, já jsem tady vlastně nařídil to osídlení, ale to jsem neměl dělat asi. To bylo zbytečný. Už mám planet dost. A zase mi maximum moc vlivu mám. Construction complete. Research complete. Teoretická fyziopsychologie. Atarpsionus. To nevím, co to nechápu, co znamená, ale z toho je to asi nebudu. Koloniální přístavy, těžební administrace, jak to je za měsíc hotový. Research complete. Hele, teorie vzestupu. Ale to je ta, co se může odhalovat, opakovat, myslím. Dobrý, když budu mít další kavalírství, chceme kindness, minus 10% poškození zbraní, to nechci, patience, moderation, diligence, leader upkeep vyšší, ale zase budou mít vyšší produkci. Spíš bych vzal něco, co mě posílí trochu. Charity, combat disengagement, minus 25%, fakt, co? To ne. Dáme diligence, vyšší údržba vůdců, tak důle tak problematická není. Ten perk si zatím nechám. Nemožná planeta. Hezký. Construction complete. Construction complete. Výzkum jenom. Schválili jsme zákon o strážných andělech, to zase trvalo, co? Research complete. Codebreaking, jo, kvadridimenzionální reflexe, to jsou slova, kterým nerozumím už ani já. Privatýři, zásobovací lodě, tady to prostě nebude.
Já se fakt obávám, že ten výzkum neexistuje, že jsem si ho asi vymyslel. Ale nevím, prostě byly, ta jsou tam, já jsem si to nahrával jinou uloženou pozici a tam ty genetické úpravy byly. Ale tady nejsou. Dobrý. A to teda stavěli dlouho. Research complete. No vlastně, teď povrch neutronové hvězdy má být v podstatě kov. Jako slisovaný kov jenom. No nic, ale už je půl dvanáctý, já zítra musím relativně brzo vstávat, takže díky, že jste tady byli. Bohužel tu technologii, kterou hledám, jsem nenašel, ale zničil jsem tu poslední genocidní říši, což je úspěch, a začal jsem konečně stavět ten Maginotův svět tady, takže daří se, ale za 20 let už přijde endgame a to bude teprve drsný. Tak já ještě půjdu tady do závoje jednou. Atraktivita etik je dobrá, ale místo toho jsme dostali pro kletbu. Takže se mějte a uvidíme se ve čtvrtek. Asi ve čtvrtek dám XCOM pro změnu. Tak čus.